Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zgance Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Teď doufám, že už jsou pánové připraveni. Takže Vítku a pana VK, já vás vítám ve společném pořadu. Tedy doufám, že jste připraveni a že už můžeme odstartovat to, na co jsou posluchači tolik zvědaví. Tak dobrý večer oběma. Ahoj Petře, zdravím tebe, zdravím vás, milí posluchači, kteří jste si nás naladili. Doufejme, že jste tady včas, protože pokud jste zklamaní, že třeba nejedeme od 7:30, tak vás musíme zarmutit. Jedeme bohužel trochu dřív dneska výjimečně, ale ne. Doufejme, že se polepšíme i v další pátky. Nicméně zdravím tady všechny od mikrofonu a zdraví Vítek a zdravím i tebe VK. Hezký večer. No, ahoj Vítku, také zdravím i Petra do studia, no a já samozřejmě vítám především naše posluchače, kteří pravidelně každý pátek si ladí naše souřadnice, aby se dozvěděli nové a aktuální informace, takže nebudeme to zdržovat a hned se vrhneme do prvního tématu. Tak a my pojedeme ve standardním rozsahu, ve standardním schématu, formátu, to znamená 3 hodiny, první hodina bude rozdělená písničkou před hodinou druhou a potom samozřejmě také písnička, která bude nás posouvat už do 3 hodiny v rámci telefonických dotazů, to znamená nepojedeme non-stop, jako jsme to jeli 90 minutovky v rámci toho, když jsme začali v 7:30. Takže první téma, nebudeme si ničím zdržovat. Jakub Kalenský z takzvané Atlantické rady vystoupil před zahraničním výborem Spojených států amerických, respektive amerického kongresu. V jeho projevu šokoval nejenom prezidenta republiky Miloše Zemana a jeho mluvčího Jiřího Ovčáčka, ale i vedení automobilky Škoda Auto, plzeňského Prazdroje, budějovického Budvaru a dalších českých vrcholových firem. Dříve se Jakub Kalenský zabýval dezinformacemi a teď Jakub Kalenský žádá ve svém projevu americké kongresmeny o uvalení sankcí na české firmy obchodující v Rusku. Urážky a pomluvy na prezidenta republiky před členy amerického výboru. Návrhy na kriminalizaci a trestání novinářů s jiným názorem. Vedle europoslance z KDU ČSL Tomáše Zdechovského, který práskal na Českou republiku přímo u Evropské komise, můžeme mapovat a definovat dalšího práskače. A můžeme se jenom domnívat, zda tohle vystoupení Jakuba Kalenského v americkém výboru zahraničí nesplňuje prvky vlastizrady. Jak by si VK to jeho vystoupení hodnotil a co tam vlastně všechno zaznělo v tom jeho projevu a na koho konkrétně?
No tak Jakub Kalenský, především jako bývalý důstojník a styčný důstojník České republiky v Bruselu, kde pracoval v organizaci nebo v evropském orgánu East Stratcom Task Force, což je organizace, která má za úkol bojovat proti takzvaným ruským dezinformacím, tak on tam fungoval od roku 2015 do roku 2018 a poté plynule přešel pracovat jako poradce, analytik pro americký neziskový think tank Atlantic Council. On byl pozván do Spojených států teď v polovině července, aby tam svědčil z pozice své odbornosti a svých zkušeností, aby svědčil před americkými kongresmeny o dezinformacích a o vlivu Ruské federace na ovlivňování procesů tzv. Západních zemí. A pokud si pustíte to video, pokud sledujete, co tam všechno zaznívá, tak vám de facto spadne brada. Protože to, co tam vidíte, je český občan, který de facto se dopouští, můžeme říkat, vlastizrady. Za prvé, on tam přímo pomlouvá a útočí na prezidenta České republiky Miloše Zemana. Obvinuje ho z toho, že prý údajně šířil dezinformace, když pronesl a prohlásil informace minulý rok, že Česká republika v jedné době, v jednom čase taktéž vyráběla nervově paralytický agent nebo látku novičok, a to pro laboratorní účely armády České republiky. Je to informace, která byla získána nebo byla, řekněme, uvolněna z režimu utajení. Můžeme třeba říkat, jestli ta informace měla jít ven nebo neměla jít ven, to je úplně jedno. Každopádně ta informace byla pravdivá, protože ta informace pocházela přímo od zpravodajství a přímo od vojáků, od ministerstva. Takže prezident Zeman zkrátka jenom informoval o tom, že to není pravda, že by jenom Rusové a nikdo jiný na světě, že by neuměl vyrobit novičok, ale že i čeští vojáci v minulosti experimentovali v laboratorních podmínkách, zdůrazňuji, s těmito kmeny a s těmito látkami. Takže Miloš Zeman vlastně jenom v podstatě se snažil jakoby tu hysterii proti Ruskou uklidnit, protože ta jednosměrná střelba, která probíhala celý vlastně, nebo celou minulou zimu, nebo začátek jara, tak de facto vlastně jakoby byla vykreslována, že nikdo jiný než Rusové neumí a neumějí vyrobit novičo. No, nicméně, Jakub Kalenský toto označil za dezinformaci, že to je lež a že tuto lež šířil český prezident. Takže nejenom, že očernil českého prezidenta Miloše Zemana a označil jeho informaci za lež, ale ještě z něho udělal de facto šiřitele a rozšiřovatele jakýchsi ruských dezinformací. De facto on, jako zástupce České republiky v Eastcomu, před americkým kongresem obviňoval vrchního velitele ozbrojených sil, prezidenta České republiky Miloše Zemana, z rozšiřování ruských dezinformačních informací. A místo toho, aby se ozval řev médií, že tohleto je na opravdu pozici vlastizrady, tím by se měli, myslím si, zabývat orgány, jak je možné, že český člověk, který pracuje v evropských strukturách a potom plynule přejde do americké neziskovky, pronáší projevy před americkým výborem amerického kongresu, kde sedí jednotliví kongresmeni, kteří rozhodují o amerických zákonech. A tam pomlouvá prezidenta republiky. Jak je to vůbec možné? Jak je to přípustné? A podívejte se na reakci. Kromě mluvčího prezidenta republiky Jiřího Ovčáčka a kromě, řekněme, serveru Alternativy, nikdo tento proces v České republice nekritizoval. Naopak ještě mainstreamová média pochválila Jakuba Kalenského za jeho vystoupení. Jak pěkně reprezentuje Českou republiku před americkými kongresmeny. Takže
jenom na začátek, abyste viděli, jak je nastavený proces. To znamená, že lidé, kteří by měli pracovat v zájmu České republiky, tak ve skutečnosti donáší před americkými kongresmeny špínu a pomluvy na vlastního prezidenta. No ale samozřejmě to není všechno. Protože při tom vystoupení on se začal, nebo on tam byl především kvůli tomu, aby se takzvaně navážel do alternativních médií. To znamená, podle něho, já to velice shrnu, protože to video má nějakých 20 minut, můžete se na něj podívat, tam je vlastně řečeno úplně všechno, ale když to shrneme, tak podle jeho slov veškerá alternativní média jsou média dezinformační, která jsou napojená na Kreml. Takhle jednoduše to je shrnuté, takovýmto způsobem on vykreslil alternativní média před americkým kongresem. A navrhoval tam, aby tato média byla v podstatě postavena mimo zákon a aby byly uvalovány sankce na jednotlivé provozovatele těchto nezávislých médií a aby byly takzvaně trestáni. To znamená, to si můžete představit cokoliv pod tím, já nevím, od nějakých sankcí až třeba po nějaké uvěznění někde, že někoho budou zavírat za psaní článku a tak dále a tak dále. To nebylo samozřejmě specifikováno. Ale on se tam o to zasazoval. Zkrátka, on vykreslil před americkými kongresmeny alternativu, to znamená servery, které nejsou v rukách oligarchů, servery, které neplatí žádné neziskovky, servery, které nejsou veřejnoprávní a které nejsou financovány ze žádných různých globálních fondů, tak tyto servery on označil, že jsou v synergii s Kremlem. No a to je co? Jaký je to výraz? No tohleto slovíčko, nebo tady to spojení, se objevilo minulý týden ve výroční zprávě NCOZ, kde přesně toto bylo uvedeno úplně to samé a úplně to stejné. To znamená, odkud ti, kteří sestavovali zprávu, výroční zprávu NCOZ za rok 2018, kde asi tak mohli čerpat informace o synergii mezi dezinformačními weby a kremelskou mocí? No samozřejmě čerpali od Jakuba Kalenského. Protože ten 16. července americkým kongresmenům řekl úplně to samé a úplně to též. Takže někdo si teď řekne, no to je divné, to je zvláštní. Ale pozor, to nejdůležitější je, že během tohoto projevu, který měl před americkými kongresmeny, tak mimo jiné a kromě jiného, on vyzval i k uvalení sankcí na západní firmy, které podnikají v Ruské federaci. A má proto prý zdůvodnění. Tyto firmy prý pomáhají Rusku zabíjet a rozbíjet Západ. Takovýhle výrok. No a oni se při té diskuzi v tom kongresu tomu dostali tak, že nejprve plivali a pomlouvali ruského režiséra a moderátora ruské státní televize Rasia Adin Vladimira Solovyova. A on prostě tam byl terčem jejich útoků, že prý má nějakou vilu na italské riviéře a tak dále, tak dále. Zkrátka do něho prostě rejpali. A tím se dostali k tomu, že by se prý američtí kongresmeni divili, vyprávěl jim pan Kalenský, kolik západních firm, i těch největších špičkových, má své reklamy na ruské státní televizi. A tím, že kupují reklamní prostor tyto západní firmy na ruské televizi, tak tím de facto poskytují peníze ruské státní moci, aby rozbíjela Západ. Takže on tam zmínil ten citát Vladimíra Iljiče Lenina, že kapitalisté nám prodají bez uzardění konopný provaz, na kterém potom my ty kapitalisty oběsíme. No, jenže pozor. Tohleto je jedna z největších dezinformací, kterou pan Kalenský tam vypustil, protože to má takovou jednu zásadní příhodu. Tohle to není citát, který pronesl Vladimír Iljič Lenin. On tento citát pouze zopakoval. Autorem tohoto
citátu je původně jistý pan Dzeržinský. To je šéf, nebo to byl šéf ruské Čeky. To znamená tajné služby. To není citát, jehož autorství by bylo Leninovi připisováno, ale to je citát Dzeržinského. Každopádně tady těch takových blábolů a rozšiřování dezinformací pan Kalenský měl mnohem více. To byl nejenom pan prezident a nejenom tento citát, toho bylo mnohem více. Každopádně tím, že by v podstatě byly uvaleny sankce na západní firmy, které si kupují reklamu na ruské televizi, no tak to by znamenalo co? Kam pan Kalenský počítá Českou republiku? No také mezi západní země. No a já jsem tam schválně do toho článku vypsal seznam jedněch z největších investorů v Ruské federaci, které mají český původ. Ano, někdo třeba může říct, že některé ty firmy mají třeba už subjektivitu a mají třeba kapitál, který je třeba německý, například Škoda Auto. Ale tady pozor, je třeba si uvědomit, že je důležité, kde ta firma v podstatě zajišťuje pracovní místa, kde ta firma daní peníze, kde odvádí daně. A to je zkrátka Česká republika. Takže to není tak, že by to nebyla česká firma. No, to je důležité si uvědomit. Každopádně, seznam, jenom na ukázku seznam českých podniků, kteří by byli v podstatě ovlivněni a kteří by byli dotčeni tím, kdyby americký kongres na návrh Jakuba Kalenského přijal sankce proti těmto západním i včetně tedy českých firm přijal sankce. To znamená, představte si, máte českého styčného důstojníka z bruselského Stratcomu, který přijede do amerického kongresu a tam navrhuje americkým kongresmenům, aby přijali sankce proti českým firmám, které podnikají v Rusku. Úplně tady tím způsobem. To je trestný čin vlastizrady. Naprosto jednoznačně. Proto já jsem se na to díval jako na něco naprosto neuvěřitelného. On kdyby to třeba aspoň měl tolik úcty a třeba by to definoval, řekl by třeba, já vím o nějaké firmě, která tam kupuje reklamu a jmenoval by jmenovitě třeba nějakou firmu XY, že nakupuje nějak podezřele mnoho reklamy na ruské televizi a měl by proto nějaký důkaz. Samozřejmě žádný takový důkaz nemá, nebo nemá důvod, proč by nemohli mít reklamu na ruské televizi. Ale tam vlastně šlo úplně o něco jiného, že on řekl, že tyto sankce by měly být uvaleny na všechny západní firmy, které nakupují reklamu u ruské televize. No a co by to znamenalo? No to by znamenalo, že by zmizely z ruské televize reklamy i na ty české paštiky, které tam společnost Hamé prodává v Rusku. Pro boha, mi to připadá, že opravdu, jak říká Valery Pjakin, že nejsou kádry a všichni, jako, kteří jsou místo těch kádrů, tak je to debíly. Protože to by samozřejmě dopadlo v první linii a v první fázi na ty západní země, tedy včetně České republiky, které nemají exkluzivně dobré vztahy s Ruskou federací. No a byly by to především země, ze kterých pocházejí lidé, kteří se na těchto amerických sankcích eventuálně nebo potenciálně podíleli. No a Rusové už to vědí. Oni to sledují, pozorují tady ty výroky a výstupy tady těch lidí v kongresu. Takže oni by řekli, aha, Kalenský, to je Čech. No tak uvalíme sankce na všechny české firmy v Rusku. Když tedy jakože sankce, tak na všechny firmy uvalíme sankce. Když oni tedy chtějí nějakým způsobem blokovat reklamy, aby neměli reklamy a tak dále, tak dále. Chápete, tohle to je v podstatě vyslání signálu k jakési obchodní válce a připojuje se k tomu člověk, který by měl hájit především české zájmy. No, ale je mi naprosto jasné, kam to bylo mířeno. Jakub Kalenský tyhle ty výroky měl především namířené proti německým podniku. No, to je naprosto zjevné. I když nejmenoval konkrétně nějakou zemi západní, tak měl na mysli Německo. No, protože Německo je samozřejmě největším podnikatelským subjektem v Rusku.
sankce, nesankce, v Rusku je nejvíce německých firem. Nejvíc německých firm má reklamy na všech ruských televizích, včetně těch státních. No, to je takové veřejné tajemství, nebo se můžete dívat na ruskou televizi, tam vidíte, kolik tam máte německých produktů od všech značek, od pracích prášků, až já nevím, po auta a tak dále a tak dále. Takže to je úplně jedno tohleto. Každopádně Jakub Kalenský zkrátka je přesně tím kádrem, který byl dosazený do americké neziskovky, aby škodil národním zájmům a dělal veškeré kroky uvnitř Evropské unie ve prospěch amerických neokon. Jemu je jedno, že když americký kongres ty sankce proti západním firmám v Rusku opravdu přijme, že to ublíží především českým firmám, jemu je to jedno. On totiž dělá svoji politiku ve prospěch Spojených států. No a tohleto si samozřejmě nemůžeme nechat líbit, takže já jsem hned udělal k tomu i německý překlad a poslal jsem to video tady německému svazu průmyslu. Oni mají kontakty samozřejmě i na německou vládu v rámci tripartity, v rámci jednotlivých tedy unijních spolků, takže oni to posunou dál a jistě asi německá BND se začne o pana Kalenského zajímat více, protože jistě jste si možná všimli a zaregistrovali, k tomu se ještě dostaneme, že americký senátní výbor navrhl a přijal návrh nového amerického zákona na uvalení sankcí na německé firmy, které se podílejí na výstavbě plynovodu Nord Stream 2. Takže přesně takové sankce by pan Kalenský chtěl proti českým firmám v Ruské federaci. Tohle je jenom ukázka toho, jak špatně už na tom je Česká republika, do jaké míry jsou v podstatě agenti americké zahraniční moci infiltrováni do procesů v České republice. To je naprosto něco jako neuvěřitelné. A všimněte si, že o tomto jeho vystoupení v americkém kongresu nikdo nijak podrobně neinformoval, kromě mainstreamového rozhlasu, který udělal rozhovor a lehce to jakoby mediálně natáhnul a navléknul takovým způsobem, jako že pan Kalenský tam udělal jako velkou kariéru a že se to všem líbilo a tak dále a že bojuje proti dezinformacím. Zkrátka v pozitivním slova smyslu, ale nikdo nechtěl rozebírat detaily toho jeho projevu, toho jeho proslovu a především potom té druhé části takzvaných dotazů. To znamená QAs, questions and answers. Takže to bylo potom v té druhé polovině toho videa, nebo toho povídání. Takže ano, oni nechtěli to publikovat, protože tam zazněly právě věci proti hlavním velkým podnikům českého průmyslu, které teď musí mít strach. A doslova se třást. Jestli ti kongresmeni opravdu zahrnou západní firmy do nějakého balíčku chystaných sankcí ve vztahu k Rusku. Protože teď ten návrh leží v americkém senátu a v kongresu. Takže jaké firmy oni tam k tomu přidají? Těm německým firmám, které se podílejí na výstavbě Nord Stream 2, můžou přibít další západní firmy. I ty české. Díky Jakubu Kalenské. Takže samozřejmě je důležité, abych chtěl poprosit, abyste sdíleli ten článek, abyste odkaz na něj publikovali úplně všude, v e-mailech, na sociálních stránkách. Musíte sdílet, prosím vás, ten článek přímo z Aeronetu dole pod článkem, kliknout na to modré tlačítko Facebook a sdílet. Není možné to sdílet z našeho Facebooku, protože ten je zablokovaný na dobu 30 dnů. Proto tam poslední příspěvek na našem Facebooku, když se podíváte, je z minulého měsíce, někdy z 11. té doby tam není nic. Lidé se nás ptají, proč tam nemáme nic, další příspěvek. No, protože máme zablokované publikování na 30 dnů. Facebook nám zablokoval minulý měsíc na 30 dnů Facebook kvůli článku o Mikuláši Minářovi z Milionu chvilek, kvůli tomu, že jsme napsali článek v reakci na dopis naší čtenářky, která nás upozornila, že mu připadá, tedy jí připadá, že on, pan
Mikuláš Minář, že v tom hnědém oblečení vypadá jako Hitlerjugend. Takže kvůli tady tomu článku nám zablokovali na 30 dnů Facebook. Takže to sdílejte, prosím vás, tady ten článek na přímo jako z Aeronetu, je to důležité. No a doufám, že se to dostane i k panu Ovčáčkovi jako mluvčímu a tedy mluvčímu prezidenta republiky, jak panu prezidentovi, že se to dostane, to jistě tady ty kanály víte, jak to máte přeposílat. A také pochopitelně i některým poslancům. My vám nemůžeme teď jako doporučovat kterým, protože my už ani nevíme, komu bychom to měli posílat. Když jsme se dívali na video, které publikoval poslanec SPD pan Pavel Jelínek na České televizi, zaútočil brutálně na Českou alternativu, označil ji, že destabilizuje bezpečnostní situaci a podrývá bezpečnost České republiky. Alternativa podrývá bezpečnost Česka. Tak my už ani nevíme, kam bychom měli posílat nějaké e-maily. To už potom jako je prostě těžké na výběr. Ale pokud víte o nějakém poslanci, který by se chtěl zabývat tím, že Jakub Kalenský nějakým způsobem de facto vyzýval k uvalení sankcí na evropské firmy nebo západní firmy, mezi které patří české firmy, tak by rozhodně se by se tím měl zabývat i bezpečnostní výbor poslanecké sněmovny. Konec konců pan Radek Koten z SPD by se toho mohl ujmout. Někteří další poslanci měli by to medializovat. To video máte k dispozici s českým překladem, pokud neumí anglické poslanci a můžou tedy začít konat příslušné kroky a označit vystoupení pana Kalenského za vystoupení, které ohrožuje bezpečnostní zájmy České republiky. To je asi to maximum, co teď v této chvíli lze vůbec dělat. Já si o tom nedělám žádné iluze, protože licoměrnost a alibismus politiků, zejména v době prázdnin, je obrovská nevídaná. Každopádně nemůžeme sedět se založenýma rukama, abychom poslouchali člověka, který útočí proti České republice, který vyzývá ke kriminalizaci svobody projevu, ke kriminalizaci novinářů, nezávislých novinářů před členy amerického kongresu. To je naprosto nepřijatelné. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, řekneš tomu svůj komentář, no a postupně bychom se pustili do dalších témat. Půjdeme plynule, se přesuneme do dalšího tématu a to má velkou souvislost právě nejenom se Spojenými státy americkými, ale i s Německem, Spolkovou republikou Německo, o které jsi hovořil před chvilkou. Mezi Německem a Spojenými státy americkými vypukla otevřená válka kvůli plynovodu Nord Stream 2. Německá vláda včera odmítla žádost amerického velvyslanectví v Berlíně k účasti německého námořnictva na operaci v Hormuzském průlivu. Zahraniční výbor amerického senátu v odvětě odhlasoval návrh na uvalení sankcí proti německým politikům a firmám, které se podílejí na výstavbě tohoto plynovodu, tedy Nord Stream 2. Berlín ale nevylučuje účast vojsk Evropské unie s cílem uklidnit situaci v Hormuzském průlivu. Ursula von der Leyen začala zřejmě úřadovat v úvozovkách a NATO začíná mít po Turecku problémy už i s Německem. Ten incident se rozhořel velmi prudce. Vyřešení nebo stabilizace v regionu je zřejmě nedohlednu nejenom tedy v Hormuzském průlivu, ale zároveň a zejména tedy v Baltském moři ohledně Nord Stream 2 v nějaké střednědobé perspektive. Řekněme, jaká je teda situace VK ohledně Baltského moře, ohledně Nord Streamu 2 a právě ohledně těchto sankcí, návrhu na sankce? No tak v podstatě Nord Stream by měl být dokončen do konce tohoto roku. Zkušební provoz, první tříměsíční tlakové zkoušky by měly proběhnout začátkem příštího roku, takže plynovod se blíží k dokončení, ale chybí vlastně dostavět, budovat takovou krátkou část. V podstatě došlo k problému ve výsostných vodách Dánska. Víte, Dánsko je na tom v podstatě stejně nebo ještě hůř než Česká republika. To je vazalský stát Spojených států, de facto jeden z nejvíce zavázaných států v Evropě a servilní dánská vláda samozřejmě podlehla americkému nátlaku a blokuje vlastně výstavbu té části plynovodu Nord Stream 2, který měl procházet vlastně dánskými vodami. Bylo to nakonec vyřešeno tím, že konzorcium Nord Streamu odstoupilo počátkem minulého měsíce
od vlastně té původní trasy a dojde vlastně ke zpoždění asi jednoho měsíce nebo jednoho a půl měsíce ve výstavbě, kdy plynovod bude veden obklikou, aby vlastně nezasahoval do dánských výsostných vod, protože nikdo už se jako s Dánskem nechce bavit. Takže když se potom budeme dívat na mapu plynovodu Nord Stream, tak bude vypadat trochu jako takovej zakroucený had kvůli politickým problémům. Obchází vlastně výsostné vody Polska, obchází výsostné vody, myslím si, že tam i nějaké, jsou tam i problémy se Švédskem, to teď nevím přesně, takže to tam různě zakroucený, no a nakonec to stejně bude zprovozněné, takže Američané s tím nemůžou vůbec nic dělat a je to z jednoho jednoduchého důvodu. Již před 30 lety se Německo rozhodlo, že opustí jadernou energii. To znamená, že ukončí spalování, nebo řekněme výrobu elektřiny z jádra. No a zároveň došlo k útlumu i tepelných, nebo řekněme uhelných elektráren. To znamená, celých posledních 30 let byl ten hlavní trend tady v Německu dělat energii, která je takzvaně eko. Jenže ona eko energie je problematická v tom, že vůbec nedokáže utáhnout německý průmysl. To je realita, která už byla v podstatě odhalená. Politici se k tomu už pomalu jako přiznávají, vědí, že to je zkrátka realita, že ze sluníčka, z větru a z nějakých vodních elektráren nelze pokrýt energetické nároky německého průmyslu. No a také nelze všechnu energii jenom dovážet. To také není možné. No, takže jaké je jediné řešení, které by bylo v německé politice průchodné? Řešení, které by bylo ekologické a zároveň by bylo průchozí i, řekněme, z toho energetického hlediska, že by poskytlo ty energetické potřeby, které německý průmysl potřebuje. No jediným takovým řešením je zemní plyn. Ten je ekologický, je čistý, jeho těžba nezatěžuje životní prostředí, nedochází k žádnému znečištění, ze spalování zemního plynu nejsou žádné emise, takže to jsou prostě všechno jakoby skvělé parametry a proto ani strana zelených tady třeba má obrovskou moc v různých organizacích a na ministerstvech pro schvalování různých emisních limitů a tak dále, a tak dále. Takže ani zelení proti tomu nemají vůbec žádný jako námitky. Nicméně, takže to znamená, že Německo nemá žádnou jinou možnost, než se takzvaně plynofikovat a tyto energetické potřeby takzvaně čerpat z dodávek a z odběru zemního plynu. Jenže žádná jiná země v blízkém okolí Německa nemá takové zásoby zemního plynu a tak laciného, jako je Rusko. Je naprosto vyloučené dovážet zkapalněný břidlicový plyn ze Spojených států, protože Německo by ho potřebovalo tolik, že by ani Spojené státy nedokázaly tolik plynu vůbec jako vytěžit. Kromě toho jistě víte, a je to i v tom článku vlastně uvedené, že těžba plynu z břidlic je de facto jeden z největších ekologických zločinů. Způsob, který je k tomu používán, je tak neekologický a tak drastický, že z toho úplně přechází hlava. Používá se v podstatě kyselina sírová a případně jiné typy kyselin, ale hlavně tedy kyselina sírová, která pod obrovským tlakem čerpadly je pumpována do hlubokých podzemních prostor břidlicového podloží, kde dochází vlivem tlaku k praskání břidlic a v těch břidlicích je navázaný zemní plyn. Ten plyn se váže a naváže se na tuto vháněnou kyselinu a čerpadla potom zpětně i tedy s tím navázaným zemním plynem, ten zemní plyn vysajou na povrch a pomocí filtru nebo filtrací se kyselina oddělí od zemního plynu a plyn se potom skapalní. Nicméně ta neekologičnost spočívá v tom, že podle efektivity zařízení tohoto těžebního zařízení zůstane v průměru třetina té kyseliny v podzemí. No a protože
Kyselina samozřejmě má jisté určité charakterové vlastnosti, jako je třeba rozpouštění některých hornin, například pískovců a tak dále, tak dochází k tomu, že ve Spojených státech na všech místech, kde se dříve těžilo, protože tato těžba velice rychle vyčerpává vlastně zásoby v krajině, tak dochází vlastně k pravidelným otřesům, sesuvům půdy, zemětřesením. Na těch pozemcích se nedá stavět. Ty pozemky jsou navěky bezcenné. Nedá se na nich dokonce ani vlastně jezdit těžkými zemědělskými stroji. Hrozí tam propady půdy. A to je tedy jeden vlastně z těch hlavních vlivů. No a ten druhý hlavní vliv je, že ta kyselina znečišťuje podzemní vody. No a podle toho, jak vlastně se v těch daných lokalitách ta podzemní voda nachází, v jaké hloubce, jestli je to podzemní voda takzvaně podpovrchová nebo velmi hluboko, tak zkrátka lidé si potom zapnou kohoutek a de facto jim z jejich vlastní pumpy nebo studny, kterou mají vykopanou někde na zahradě, mají farmu a čerpají vodu z vlastní studny, tak jim najednou teče zelená, žlutá, načervenalá, oranžová voda. Když škrtnete sirkou nebo zapalovačem, tak vám z kohoutku začne hořet, protože se v ní nachází chemikálie a nachází se i zbytky ještě navázaného zemního plynu. To je něco neuvěřitelného. To jsou fotografie a i videa na YouTube. Se podívejte, jak to vypadá, jak jsou z toho Američané zoufalí, no a jaké mají řešení ti lidé. No žádné. V Americe byly nastaveny za minulých vlád takové zákony, které vlastně umožňovaly takhle plundrovat podzemní zásoby zemního plynu a nikdo za to nenese zodpovědnost. Takže Američané nemají žádnou oporu a většinou se z těch míst musí odstěhovat. Stávají se z toho mrtvá místa. No, takže i to je Amerika. To znamená, všechno, když je podřízeno jenom čistě biznesu, tak potom to dopadá způsobem, že ti lidé tam nemají ani pitnou vodu. To je tragédie. No, takže tady na tom nemůže samozřejmě Německo ani celá Evropa vlastně budovat energetickou závislost na břidlicovém plynu. Všichni to vědí. Jenom Američané se chovají, jako kdyby oni byli pupek světa a oni chtějí vnutit energetickou krizi třeba celému Německu, jen když to povede k tomu, že Německo nebude odebírat ruský plyn. Klidně by rozpoutali Američané tady energetickou krizi, ale hlavně, že by Rusko bylo izolováno, že by nemohlo prodávat svůj zemní plyn. Takže oni jsou takovýmhle způsobem, oni jsou v podstatě sobečtí, to znamená, to je vrchol sobectví, to znamená, nás nezajímá, co se stane s vaším průmyslem, nás nezajímá, jestli budete mít čem topit, čím svítit, nás to nezajímá, ale vy musíte být naše partneři a vy musíte spolu s námi se stavit proti tomu zlému Rusku. No a já vás upozorňuji, že tady že přesně tady tu servilní podobu křivopáteřnosti předváděl pan Kalenský v americkém kongresu. Přesně takovouhle. A víte, kolik takových Kalenských je v české politice? Víte, kolik takových Petříčků jako ministru zahraničí, víte, kolik jich takových dalších je, kolik jich existuje? To znamená, ta servilnost americké zahraniční lobby je bezbřehá, je naprosto neomezená. A když někdo není servilní vůči Washingtonu, tak je zase servilní vůči někomu jinému, třeba vůči Berlínu, anebo vůči Bruselu. To je tragédie, je to vyprázdněnost politiky, naprostá vyprázdněnost. Proto já jsem třeba uvítal, teď jsem zaregistroval, že na Slovensku Vladimír Mečiar zakládá novou politickou stranu, a to z toho důvodu, že zjistil nebo zjišťuje, že na Slovensku není žádná strana, která by hájela slovenské národní zájmy, protože on tam uvedl v tom rozhovoru, že zjišťuje, že ani vlastně kotlebovci nepochopili, o čem je pro národní ukotvení. Když přistoupili na ten podvod nosatý s reformou Evropské unie,
Já jsem si to potom zjišťoval, je to bohužel pravda, že i strana pana Kotleby kandidovala do EU parlamentu s tím, že chtějí reformovat Evropskou unii. I oni na tady ten podvod nosatý, na tady to chucpe přistoupili. Mě překvapuje, že jenom Vladimír Mečiar má tolik rozumu, že ví, že to je podvod. A že to byl vždycky podvod s reformou EU. No vidíte, a oni ho kritizovali v 90. letech, no protože taky probíhaly procesy, které byly jako velmi špatné samozřejmě. Tam taky nebylo všechno čistý, každopádně vidíte, že máte politiky, kteří skutečně vědí, co je třeba jako udělat, že jsou věci, které jsou špatné. Každopádně je překvapující, znovu bychom se do toho mohli vracet, ale nebudeme odbíhat, jakým způsobem dopadly na Slovensku prezidentské volby. To je opravdu neuvěřitelné, ta lhostejnost veřejnosti, nechat takto dojít procesy takhle daleko. Protože Slovensko za to zaplatí obrovskou strašlivou cenu. Obrovskou. Neuvěřitelnou. Jenom kvůli tomu, že lidé nepřišli v dostatečném počtu k volbám. No a přesně tohle to může hrozit i v České republice a bude to hrozit v České republice. No, jak budou příští volby prezidenta, ale i příští parlamentní volby, pochopitelně. Protože znovu se ukazuje, že vyrůstá nová mladá generace, která už nechce národní stát, která chce více globalizace, více migrantů, více obohacovačů, více černochů, více Arabů, více multikulty. Bílé ženy se chtějí mísit a křížit s černochy. Oni to jako říkají, že prostě to je to hlavní. Všude, když se podíváte na média, všude je takzvaná, oni tomu říkají progressive left, progresivní levičáctví, které likviduje tradiční rodinu. Stejně tak určitě, nebo já nevím, jestli to je v České republice, ale je to zkrátka SJW, Social Justice Warriors, to znamená bojovníci za sociální spravedlnost, kteří prosazují feminismus, přešívání pohlaví, různé věci, které se týkají zániku tradiční rodiny, pro-choice, řekněme, systémy řízení. A podíváte se na americké televize, všude tam vidíte feministky a všude tam vidíte aktivistky, které nenávidí rodinu, které jdou do průvodu a ničí symbol vlastně plodu, znamená symbol dítěte a mlátí ho a dělají to kvůli tomu, že je to, jak ona se teď jmenuje, ta aktivista, teď si nemůžu vzpomenout. Ona byla na americké televizi, byla na Fox News a říkala, že Bůh je největší zrádce, kreten a hajzl, protože udělil ženě nutnost a povinnost rodit děti. Že to je nesociální, že to je brutální a kdokoliv, že každá žena, která prostě se chce osvobodit, tak prostě musí odmítnout rodit děti, protože žena si prý má sama rozhodnout, jestli chce mít prostě schopnost rodit děti a trpět bolestma, a nebo jestli by měla být takzvaně neplodná. A ona to řekla jiným slovem, které je takzvaně gender correct. Ona řekla, je proto speciální výraz. Oni to nenazývají neplodnost, protože to je hnusné označení, takzvané, oni tomu říkají crippled term, to znamená skriplovaný výraz. Takže to oni nenávidí, oni mají jiný výraz. A tady ty social justice warriors, tyhle ty feministky v podstatě dělají tuto politiku Spojených státech, ale postupně se to kopíruje i do Evropy. Ovšem to bude nějaký čas prostě trvat. Nicméně tohle je proces, který pochází od sionistů a od satanovy synagogy. Pokud se na to video podíváte, ono je dostupné i na internetu. Je to ten průvod těch feministek, jak nesou ten model toho dětského plodu v té vagíně. Je to z plastů udělané, plastová figurína. A potom do toho plodu mlátí tyčema a křičí, že Bůh
Bůh je hajzl, že nadělil ženě tuto povinnost a tak dále, a že nechtějí rodit a tak dále. Prostě to je úplně až na zvracení. No vidíte, a takhle daleko došly procesy ve Spojených státech. To je tragédie. Nadávají na Krista, nadávají na Boha. No, jaké jsou to děti? No, jsou to děti, které vzešly ze Satanovy synagogy. Samozřejmě to už je hotovo. V této chvíli dochází k naplnění proroctví o satanových dětech, které chodí po zemi a plivou a nadávají na dílo Krista. To je konec konců i jeden z, vlastně, z projevů apokalypsy. To znamená, to jsou takzvaní takzvaní zavržení, zatracení. To jsou oni. Tady ty skupiny lidí. No, vidíte, ale už to není jenom jakoby výraz nějakého biblického obrazu, ale už se to děje v amerických městech. Rodina, symbol rodiny jako největší nepřítel. No, a takhle daleko vlastně docházejí procesy, kdy cílem vlastně globalistů je likvidace jednotlivých národních států skrze rozvrat rodiny. Víte, Spojené státy je velmi těžké, nebo bylo by těžké třeba vojensky nějak porazit. Ale globalisté mají jiný proces. Dokážou rozbít a rozmlátit Spojené státy zevnitř Spojených států a jak zevnitř? No skrze americkou rodinu a její rozvrat. Skrze feministky, skrze SJW, znamená Social Justice Warriors, skrze takzvané progresivní levičáky, skrze tyto skupiny obyvatel. Úplně rozvrátí celou společnost, rozvrátí média, rozvrátí žebříček z hodnot. Možná jste teď viděli, jak Social Justice Warriors mají ve Spojených státech novou hru. Oni tomu říkají myslím, že se to jmenuje Ice Cream Stealth Licking, to znamená skryté lízání zmrzliny, nebo utajené, nebo neviditelné lízání zmrzliny. Oni chodí do amerických obchodů, točí si všechno na video, chodí do amerických obchodů a lízají zmrzlinu, kterou potom vracejí zpátky do regálu. To znamená, vezmou kelímek se zmrzlinou, olížou vlastně zmrzlinu, nebo párkrát se do toho líznou a potom to zase vrátí zpátky. No za to samozřejmě v Americe hrozí nějaké tresty, je to kontaminace, potravin a tak dále, ale prostě je to jako novej trend. A že vlastně tím a tím způsobem, je prý na to nějaká studie, že zase nějaká feministka v podstatě na to přišla, nebo vymyslela, nebo nevím, kde oni vzali tady tu informaci, že když vlastně jednu zmrzlinu olíže více lidí, tak skrze ty sliny, které v té zmrzlině zůstanou, tak si mezi sebou předáte multikulturní geny. To vymysleli levičáci. Nějaká feministka, nějaká levicová aktivistka, teď neznám její jméno. Je to samozřejmě naprosté chucpe, nemá to s nějakou vědou vůbec nic společného. Maximálně chytnete nějaký breberky od někoho, kdo je nakaženej třeba, nevím, žloutenkou nebo a tak dále. Takže policisté tam hlídají regály, chladící regály se zmrzlinou, aby prostě tady ti progresivní levičáci nechodili lízat zmrzliny. No, dámy a pánové, co to je? No to je degenerace společnosti. Degenerace Spojených států. No a myslíte si, že to bude trvat nějakou dlouhou dobu, než se tento proces progresivního levičáctví okopíruje do Evropy? A nebo myslíte si, že už to není? Tak se podívejte na všechny ty procesy, které probíhají v západních zemích. My se k tomu ještě dneska dostaneme. Takže každopádně Rusko je znovu tím největším nepřítelem, protože Rusko de facto prosazuje co? Tradiční rodinu, její ochranu, no to je nepřípustné. Takže v této chvíli my jenom můžeme říct, že dodávky ruského plynu tady do Německa a nejenom tady sem, to jako pozor, to není jenom sem, Německo se tak stane jedním z největších distributorů ruského plynu v Evropské unii. Jako hlavní hub
což také bude mít zase za následek jednu z dalších důležitých věcí v rámci budování nové Evropy. Takže k čemu dojde? No, tak si to můžeme přece úplně zobrazit před očima. Ruský plyn bude dovážen do sběrného centrálního hubu v Evropě, tady v Německu. A co bude s tím plynem Německo dělat? No, Německo se stane, nebo Německo se vžije do role redistributora ruského plynu pro celou Evropu a exkluzivně pro celou Evropskou unii. No a to je co? No to je pozice hegemona, který chce budovat novou Evropskou unii v rámci takzvané nové Evropy. Takže jaká to bude páka na jednotlivé země? No tak vy chcete plyn, no tak musíte dělat tu politiku, kterou chceme my v Berlíně. Vy nechcete přijímat migranty? A chcete svítět? Chcete mít čím topit v České republice? No a tím je to dané. Chápete? Takže když nechcete přijímat migranty po dobrém, no tak my vám utáhneme kohouty a nebudete mít čím svítit, nebudete mít čím topit a je vymalová. Takže přesně takhle se buduje čtvrtá říše. Nedokážete ji budovat izolovaně, ale spojíte se s jinou velmocí. To znamená, Rusko je gigant. Rusko má svoje vnitřní národní, nebo řekněme vnitřní gospodářstvo, tomu je jedno, co se v Evropě bude, nebude, jim je to jedno. To si jako nemyslete, pozor, pozor. Rusko nikomu nepřijde na pomoc, pokud v tom nebudou, řekněme, ruské strategické zájmy. Proto do Sýrie Rusko vstoupil. A proto řeklo, že nevstoupí do Iráku. Vladimír Putin řekl, my nemůžeme zachraňovat každého, ale to není kvůli tomu, že by nemohli, ale strategicky Rusko by to šlo proti zájmům Ruska, to by bylo na jiný rozbor. Takže do Sýrie ano, ale nikoliv do Iránu a nikoliv nikam jinam. No, takže Německo bude odebírat plyn od Ruska, no a Německo bude rozhodovat, kdo další v Evropě plyn dostane, protože žádná jiná cesta pro ten plyn už existovat nebude. A proč? Z jakého důvodu? No, protože Rusko plynovod přes Ukrajinu uzavře. A nebo bude pouštět jenom velmi málo. Jenom pro potřeby Ukrajiny, ale dál už ne. Protože i to je v plánu. Takže oni jsou samozřejmě jiné plynovody ze severu a z jihu a tak dále, ale pozor, i vlastně i ty jižní kanály vlastně používají ruskou, teda nebo ruský plyn. Jo, to není jenom, že by prostě od někud odinut sebral plyn. To je pořád ruský plyn. Jenom akorát rozdíl je v tom, že jeden plyn vlastně jde jakoby z jihu nebo jde ze zdola a jiný ruský plyn jde ze zhora ze severu, jinak je to všechno ruský plyn. Jediný odlišný zdroj plynu, který není původem ruský, no tak je plyn, který je z Norska, no ten je zase o něco dražší, no a zase ho není tolik, kolik by Evropa potřebovala. To je ten samý problém. Takže Rusko zkrátka musí být partnerem Evropy, aby mohla ekonomika Evropy fungovat a mohla být energeticky zajištěna. A to je co? Je to konceptuální plán? Ne. To není už konceptuální plán. To je objektivní proces. Ve chvíli, kdy nemáte jiné řešení a z logiky podstaty věci ani není možné najít jiné řešení, tak už to není o volbě. Není to součást nějakého plánu, to znamená nějaké konceptuální řízení, ale je to součást objektivního, to znamená nevyhnutelného procesu. Ať se vám to líbí nebo ne, je to objektivní, není jiné řešení než ruský plyn. A tohle to Američané jako kdyby nechápali ani ve vztahu tady k Německu. To znamená, vidíte odstavování Spojených států jede naplno. Proto teď začátkem týdne Heiko Maas řekl naprosto jasně ve Varšavě, že ať Američané zapomenou,
že Německo nebude posílat žádné vojáky do Hormuzského průlivu kvůli zabezpečení lodí proti Iránu, že ne, že tady Berlín věří pouze diplomatickému řešení, ale kdyby náhodou jako opravdu k něčemu nějako mělo dojít, tak že Berlín spíše podporuje myšlenku evropských jednotek, které by měly dohlednout na bezpečnost v Hormuzském průlivu. To znamená, to je co? No, evropská armáda, která je předpovězená, nebo ne předpovězená, ale předdohodnuta v Achenské úmluvě mezi Německem a Francií. Achen byl podepsaný v lednu tohoto roku a to je vlastně zakládací smlouva nové Evropy. No a Ursula von der Leyen, bývalá tady německá ministryně obrany, je už dva týdny vlastně schválenou šéfkou Evropské komise, to znamená, začíná se budovat nová Evropa a Německo už nechce s Američanama do války v Iránu. Nebo ještě ne do války, ale do vojenského předmostí v Hormuzském průlivu. No tak logicky samozřejmě, protože Spojené státy pro Německo už se stávají nepřítelem v této chvíli. A je to naprosto jasné. Ve chvíli, kdy američtí senátoři dělají tu neuvěřitelnou věc, že schvalují a dávají do amerického kongresu návrh zákona, který uvaluje sankce na německé energetické firmy. Německé rovná se spojenecké firmy, spojenecké země Německa v NATO, tak to znamená, že jsou spuštěny, ruce jsou dole, rukavice jsou nasazeny a už následuje jenom střet Cox. To znamená, je hotovo, je vymalován. Mezi Německem spojenými státy vypukla válka. Zatím ne vojenská, ale diplomatická. Je to válka, kde už vlastně není co říct. Američané už mají jenom sankce. I dokonce tady na německé partnery. To znamená, že jim je úplně jedno, oni nerozumí objektivním procesu. O tom mluvil Valery Pjakin, že Američané, je to děbíli, protože nerozumí, že některé procesy v Evropě jsou objektivní. A jedním z těch objektivních procesů je právě to, že ruská ropa je nenahraditelná ze dvou důvodů. Je jí mnoho, očeň mnoho, opravdu mnoho, a díky tomu je levná. To znamená, nikdo nemá tyhle dva atributy. Nikdo nedokáže na světě nabídnout tyto dva atributy v jednom produktu současně. Proto neexistuje jiné řešení pro nejenom tady pro Německo, ale pro celou Evropu neexistuje objektivně jiné řešení než ruský plyn, který je levný. Neexistuje a existovat v dohledné době nebude. Jenže Američané tento objektivní proces nechápou. Oni si myslí, že to Německo dělá schválně. Opravdu, to je něco neuvěřitelného. Já vám garantuji. Němečtí politici by klidně cukli z Nord Streamu pod obrovským tlakem Američanů, klidně by cukli, kdyby byla jakákoliv alternativa k ruskému levnému plynu. Kdyby najednou se objevil někde dostatečně velký, obrovský zdroj laceného plynu, který by byl odpovídajícím způsobem stejně levný jako ruský, tak žádný Nord Stream 2 by se nikdy nestavil. A němečtí politici by nikdy na výstavbu nepřistoupili, aby riskovali své dobré vztahy s americkými páníčky. Nikdy by na to nepřistoupili. Jenže v téhleté chvíli, v jaké je teď Německo, víte, že tady v Německu trošku se zadejchává ekonomika, trochu se zpomaluje, nebo trochu víc, a budou růst ceny, samozřejmě náklady, nákladově půjde všechno nahoru, no a neexistuje nakupovat nějaké předražené plynové dodávky, prostě musí mít průmysl laciný plyn v dostatečném množství. Takže z tohoto důvodu Německo bylo objektivně dotlačeno k výstavbě Nord Stream 2 i navzdory americkým páníčkům. To znamená, není to konceptuální projekt, je to objektivní proces. Objektivně nelze najít jiné řešení, než je ruský plyn. Američané to odmítají akceptovat a přijímají sankce proti německým firmám. To je
opravdu projev naprostého diletantství a znovu, jak říkal Pekin, je to debíly. Protože oni si znepřátelí všechny své spojence a já si myslím, že to je dokonce v plánu, to je cílem, znepřátelí si všechny své spojence a Spojené státy ztratí svou moc a dojde k jejich mocenské demisi v celé Evropě. Ten proces de facto už byl započat, začal a probíhá neskutečným, spěsilým a neuvěřitelným tempem. Takže abych tady to ukončil, máme už po 20. hodině, dali bychom si jednu přestávku, nějakou 6-minutovou písničku a v 2. hodině bychom se pustili do další várky nových informací. Ano, přesně tak. Pustíme se ve 2. hodině do obohacujících informací, respektive do krimigrantů, kteří žijí a páchají teroristické útoky v Německu v podobě házení lidí pod vlak. Není to ojedinělá záležitost, událost těch incidentů podobného typu. Tam v Německu se odehrálo hned několik v docela dost husté řadě za sebou. Takže k tomu se dostaneme. Posloucháte Svobodný vysílač, jehož dnešním hostem, který nás provází dnešní večer, je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru iRnet.cz, pan VK. My si, Petře, dáme teda písničku, 2 písničky, tak zhruba potom budeme pokračovat dál. Tak Vítku, můžeme pokračovat, jak jste na tom, pánové? Ano, Petře, já jsem tady, zdravím ve 2. hodině všechny. VK si tady taky? No, ano, ano. Super, tak jo, takže jedeme na další téma ve 2. hodině. Eritrejec shodil ve Frankfurtu na nádraží pod vlak na matku s dítětem. Další žena se mu ubránila. Němci toho útočníka honili po nádraží s výkřiky chyťte toho negra. A do příjezdu policie na něm sedělo 5 lidí, aby neutekl. Policie mlčí a začíná se šířit informace, že útočil Islámský stát, který Německu nedávno pohrozil teroristickými útoky. Je to už 2. útok za 9 dní, kdy útočník v Německu shodil oběť pod projíždějící vlak. Německý ministr vnitra se zrušil dovolenou, bojí se občanských nepokojů. Ovšem tento eritrejský terorista, imigrant z nádraží ve Frankfurtu, je švýcarským rezidentem, který dostal azylový status a pobytové povolení už v roce 2008. Co pak nám to připomíná, pobytové povolení? Co o tomto eritrejském teroristovi VK vlastně víme ze samotného Švýcarska, kdy se vlastně dostal do Německa, jaký jeho osud v podstatě až doteď? No tak ten Eritrejec přišel v roce 2006 do Švýcarska. Podle informací tady německých médií přišel z Francie a ve Francii měl být od roku 2004. Ovšem do Francie se měl dostat ze Španělska už někdy okolo roku 2001. A jak byl dlouho ve Španělsku, je neznámo. Nikdo neví. To znamená, nad jeho osudem, nebo řekněme otazník jeho původu, to je něco neuvěřitelného. Každopádně, dostal v roce 2008 2 roky po svém pobytu nebo příjezdu do Švýcarska, dostal pobytové povolení a dostal azyl. A de facto až do této doby, nebo do vlastně chvíle před několika dny, tak byl v pořádku a zdálo se, jako, že funguje úplně skvěle, až do takové míry, že švýcarské úřady použili jeho případ, jeho historii do jedné publikace o migraci, do jedné příručky švýcarské vlády. Jako ukázku. Tak to snad dopíšou. Myslíš, že to dopíšou, nebo ne? Že by udělali dotisk. Takzvaně. Nějaký update, víš, jako update. Update, že by, no, že by to tady to. No, ale co? K němu on se začal takto. Celé to začalo vlastně být divné počátkem tohoto roku. Počátkem tohoto roku on tedy podle tady německých médií, jeho historie je taková, že ve Švýcarsku v Curychu, kde tedy žije s rodinou a má 3 děti mimochodem, tak začátkem roku odešel ze zaměstnání, respektive vzal si dlouhodobou dovolenou s tím, že se bude léčit s psychickými problémy a šel k doktorovi, k psychiatrovi. Od té doby se neví tedy, jestli byl ve stavu nemocných, nebo jestli něco dělal, nebo nedělal a tak dále, tak dále. To není jasné. Nicméně, tento rok, nebo od počátku tohoto roku, sousedi začali říkat, že se v jeho bytě objevují návštěvy z Afriky. Jo, zase je taková ta politická korektnost. Neřeknou černoši, ale řeknou návštěvy z Afriky. Velmi často.
No a vyvrcholilo to v podstatě situací, kdy naposledy on měl velkou návštěvu počátkem června, kdy za ním přišli, a od té doby prý začal být divný. Přestal zdravit, začal být smutnej, zkrátka po návštěvě skupiny prý údajně šesti Afričanů začátkem června, tak se prostě jakoby změnil. No a změna vyvrcholila tím, že 25. minulého měsíce, 25. července, se v Curychu pokusil uškrtit a poté ubodat svoji vlastní sousedku. Jako z nějakého důvodu. Nepovedlo se mu to, vzal šňůru počítačovou od počítače, od napájecí kabel a šňůrou chtěl sousedku uškrtit. To se mu nepovedlo, tak na ní vzal nůž a ten nůž se údajně zlomil o asi její žebro. Prý snad údajně, ale to je zase neověřená informace, protože vůbec stav této ženy není známý. No a co je úplně něco neuvěřitelného. Süddeutsche Zeitung to byl Focus, ale teď si nevzpomínám, tak uveřejnil původní verzi článku, kde byla citace od švýcarských orgánů, od švýcarských zdrojů, že po svém hrůzném činu uzamkl v bytě a odcestoval z místa bydliště do Bazileje, kde potom sedl na vlak a přijel sem do Frankfurt. Takhle zněla ta věta v původním článku. A oni potom asi po hodině, nebo 40 minut, tuto větu přepsali novináři na Fokusu a přepsali do podoby vlastně v té jiné verzi. To znamená, že ženu zamkl v jejím bytě a poté odjel do Bazileje. No a teď lidi si řeknou, co je to za blbost, jak mohl ženu zamknout v jejím bytě. Vždyť jako žena si otevře, ne? Nebo začne volat o pomoc, nebo otevře okno a bude volat z okna o pomoc. Tak znamená, jak by jí mohl zavřít v bytě. No, v bytě jí zavře ve chvíli, kdy jí zabije. Ne? To je logické. Takže oni to přepsali, ten článek, tu větu v tom článku, kvůli tomu, aby vlastně neodhalili pravdu. Takže on zřejmě zabil i tu ženskou v tom Curychu. No, ale co? Přijel do Frankfurtu, vytipoval si vlastně nějakou ženskou, no a to už potom je ten příběh, který všichni známe, to znamená 40-letou mámu hodil pod přijíždějící vlak Ice Sprinter, rychlovlak, který sem jezdí, a nevím, jestli to byla linka přímo z Paříže, on vede až do Paříže, ta rychlolinka, takže, nebo rychlotrať, takže pod ten vlak jí schodil, a když jí schodil, tak ona se stačila ještě postavit, vyskočila z kolejiště, ale on za ní do kolejiště vhodil ještě jejího 8letého syna, no a toho už matka zachránit nedokázala. Takže na vlastní oči ona viděla, jak ten vlak přejel její dítě. No, to je tragédie. A to nebylo všechno. On potom, co tam schodil to dítě, tak chtěl schodit ještě třetí osobu, 73-letou ženu. Údajně prý jí je 73 let. Jenže to se mu ubránil. No, tu prý tam neschodil. Takže když neuspěl tady u té starší paní, tak se dal na útěk, začal utíkat. No a Němci, kteří to viděli, tak ho potom začali honit a padala tam strašná slova a křičeli na něj, zastavte negra. Nakonec ho dohnali u východu z vlakového nádraží. Tam ho povalili na zem. No a teď jako se hledají v podstatě nějaká vysvětlení, jak je to možné, že se člověk zradikalizuje a tak dále. No a je tady vlastně znovu použito to oblíbené takové to omluvení, ta omluva, že on byl zkrátka duševně nemocný, že vysadil léky. Takže vysadil léky a tím je to jakoby omluvené. No a tím se dostáváme vlastně k tomu, co se stalo včera.
ve Stuttgartu pro změnu, kde muž ubodal samurajským mečem, katanou, údajně svého spolubydlícího. To je novinka, jednalo se prý o jeho spolubydlícího. A aby to nebylo jakoby tak jednoduché, tak ta absurdita spočívá v tom, že stuttgartská policie se teď dohaduje a pře se státním zastupitelstvím v Berlíně, s centrální prokuraturou a hádají se mezi sebou, jestli ten útočník, ten pachatel tohoto brutálního činu, jestli je Syřan anebo je Palestinec. Stuttgartská policie říká, že je to Syřan a tedy takto. To je ještě komplikovanější. Stuttgartská policie nejdříve říkala, že je to Syřan. Potom ale včera odpoledne zjistila, že by to měl být o 2 roky starší Palestinec. Původně říkala, že to je 28-letý Syřan a potom to změnila na to, že to je 30-letý Palestinec. S tím ovšem nesouhlasí německá prokuratura z Berlína, která tvrdí, že to není pravda, že je to Syřan, je mu 28 let a v Německu je legálně. Tenhle ten Palestinec, kterému je 30 let, ovšem by měl být v Německu nelegálně, jako nelegální migrant. Takže to je něco neuvěřitelného. No a taková ta jakoby třešnička, absurdní třešnička na tom dortu přistěhovaleckým spočívá v tom, že po skončení téhle mediální přestřelky mezi dvěma policejními německými útvary to skončilo tím, že mluvčí celé německé policie k tomu řekl, že je možné, že při registraci migranta tady v Německu, že došlo k pochybení. A tím je to uzavřený. Jako jo, už diskuze už se přidá, o tom diskutovat nebude, jestli je to Syřan, nebo je to Palestinec, nebo kolik je mu let. Policie oznámila, že už se o tom bavit nebude. Takže to je komedie. To už opravdu k tomu já nemám naprosto žádných slov, protože to se znovu ukazuje. To je ta realita. A pozor, to jako všichni vědí. Všichni vědí, že v roce 2015 přišlo tolik lidí a bylo jim uděleno tolik pobytových statusů na tak pochybných základech, že stačilo říct, když ten migrant, prostě o němu dali mapu a on ukázal prstem tady. Jo? Tady, odtud jakože jako pochází a ukázal na mapě na Sýrii a tím to bylo jako hotové. Spousta jako německých úřadů vůbec nevěděl, jak to má kontrolovat. Takže nikdo teď neví, kolik azylantů, kteří získali azyl tady v Německu, kolik de facto uvedlo falešné původy, falešné věky, kolik jim je let, falešné údaje, falešná místa původu, z jaké země pocházejí. No a postupně časem třeba ta pravda vychází na povrch, když třeba provedou nějakou, já nevím, vraždu nebo podobně, tak německé úřady dneska už je začnou kontrolovat velmi důsledněji a podrobněji. Mají na to prostředky a mají na to různé algoritmy, které ještě třeba neměly před 3 nebo 4 roky a třeba zjistí úplně jiný původ toho daného migranta. No, takže takovýhle je proces, to je prostě migrace, která je nastavená tak, jako aby byla procesem de facto, dá se říct, objektivním, ale pozor, na rozdíl od toho ruského plynu, který je objektivním procesem, tak ta migrace, která probíhá konkrétně, nebo probíhala sem do Německa, byla procesem naprosto a zcela brutálně konceptuální. To byl plán, který byl vynucen na vládě jako koncept, jako plán, to znamená, to nemá s objektivitou naprosto nic společného. Ano, pozor, pozor. Globalčici se snaží z toho udělat objektivní proces na mediální úrovni. Oni řeknou, je to objektivní proces, protože ti lidé utíkají, protože musí, protože v té Africe už žít nemohou kvůli změnám klimatického podnebí. Jenže ve skutečnosti mnoho těch migrantů utíká jenom z jiných důvodů, z ekonomických důvodů. Chtějí žít v lepším prostoru. No a dříve nemohli utíkat.
protože existovala obrovská neprůchodná překážka v Africe. Překážka se jmenovala Libijská poušť, která byla hlídaná libijskou armádou Muammara Kaddáfího. Tam nemohli operovat pašeráci. Dneska ano, dneska mohou. Dneska je Libie jejich volným pohybovým prostorem pro všechny pašeráky, no a takhle to funguje. Proto byla nastartována migrační vlna v roce 2015 díky Libii. To je ten hlavní proces, to je ten hlavní důsledek. Takže nasunování migrantů je konceptuální plán, je to konceptuální architektura a kdo se na tom podílí? No samozřejmě politici. Politici, jejichž úkolem je zničit své vlastní národy, jejich vlastní, řekněme, nebo svoji vlastní kulturu, svůj vlastní národ a do vlastní země nasunout cizí geny, cizí etnik, cizí rasu. Všichni ti politici, kteří se dostali k moci, proto se velmi důsledně a pečlivě se dívejte, kdo se dostává k moci. A to je jedno, do jaké moci, jestli to je ta nejvyšší, jako já nevím, předseda vlády, nebo já nevím, nějaké úřady, ale myšleno úplně veškerá moc na úrovni jednotlivých soudů, jednotlivých velkých, vysokých úřadů. Samozřejmě ministerstva, diplomatické posty a tak dále a tak dále. Když ty lidi začnete prověřovat, vezměme si jako příklad takového Niemanda pana Petříčka. On se dostal do pozice jedné nejvyšší, jakoby řekněme, ústavní pozice v České republice, ministr zahraničí. On vypadá, jako kdyby mu uletěly včely, neskušený a tak dále a tak dále. Ale pozor, on má školy, on je vystudovaný kádr, globalist, studoval v zahraničí, to znamená, je předpřipraveným, předvychovaným kádrem pro procesy řízení globalizace. To znamená, co to je za proces? No to je zase řízený ze zahraničí. To znamená, do té moci, uchopení té moci se nedostane nikdo, kdo není pod čepcem nebo pod zástěrou. Já pořád říkám, že to, co se stalo v SPD, je skvělým učebnicovým příkladem toho, jak probíhají procesy řízení světového židovstva. Podívejte se. To je strana, která vznikla s cílem využít alternativu, alternativní otázku. Dosadili do svého čela manekína a obchodníka. Já to nekritizuju, to dělají všechny strany. Ale když došlo na ty hlavní rozhodující procesy, to znamená obsazování kandidát a řekněme procesy řízení, tak oni dali do čela své nejdůležitější kandidátky v Praze, dali velmistra židozednářské lože, pana Hinka Berana. Úplně takzvaně zazdili všechny další kandidáty, dali tam židozednář. Tím je to dané. To je odhalení toho mocenského procesu. A teď posuneme se v čase, plynule, o trochu dál, do evropských voleb. Oni věděli, a to vám garantuju, to si nemyslete, že oni jsou blbí. Oni to vidí moc dobře, že největší šance získat srdce voličů těch pronárodních, těch alternativních, že má pan generál Hynek Blaško. Kvůli tomu, jaký je vlastenec, kvůli tomu, jakým osudem těžkým si prošel, naprosto tragickým, zdrcujícím, jistě víte, o tom nebudeme tady hovořit a povídat o tom. Takže on by získal srdce těch všech našich voličů, naše srdce získal, takže všech by získal srdce. Oni by ho dali na to první místo, ty kandidátky, a já vám říkám, SPD v těch volbách dostala 18%. 20% by dostali. Já tomu věřím. Protože on by byl tím prostě tím magnetem na ty voliče, to znamená ta rodina, řekněme rodinný přístup, rodinný princip, odpor proti NATO, tohle to všechno, to, co se cení na alternativě. Ale ne. Došlo k tomu, že ho odsunuli na 8. místo, které je úplně nevolitelné,
A veškeré peníze, úplně veškeré peníze, které strana měla, tak dali do volebních billboardů, kdy na čelo dosadili pana Ivana Davida, který je, proti němu nemáme vůbec nic, je vydavatelem Nové republiky, odvádí skvělou práci na Alternativě, ale musíme naprosto říct otevřeně a upřímně, že pan David nemá to charisma toho vůdce, který by přitáhnul davy, který by během těch projevů uhranul lidi a voliče. To prostě zkrátka přiznejme si, to pan David nemá. Ale dali ho na čelo, což tedy nebyl šťastný úplně, bych řekl, tah a pokus, ale na druhé místo dali pana Hrnčíře, bývalého člena TOP 09, sběratele poslaneckých funkcí. To je něco neuvěřitelného. Potom, když jdeme dolů v tom sloupečku, tak tam najdeme právě takové ty různé přátele islámu v České republice. Najdeme tam vlastně i onoho místopředsedu pražské SPD, pana Vašíčka. Ten byl dokonce před panem Blažkem na 7. místě. Dokonce i on předehnal pana Blažka, takže pana Blažka dal ještě za pana Vašíčka. Tyhle ty signály, které byly jakoby vysílány voličům, pouze ukázaly, že ta kandidátka je sestavena s cílem dostat do Evropské unie bývalého kádra TOP 09 a člověka, který nemá, řekněme, tu pevnou autoritu, a tomu člověku, který na druhém místě bude podléhat. To znamená, my jsme to řešili a diskutovali v redakci a vlastně jsme se snesli a usnesli na tom, že původním plánem SPD bylo zvolit pana doktora Ivana Davida a dvojka pan Hrnčíř. Pan Hrnčíř měl převzít veškerou iniciativu, měl být řídícím klíčem v Evropské unii a pan David případně s třetím kandidátem, pokud by SPD dostala více než 10%, měla by tři kandidáty v EU, tak ve spolupráci s tím třetím europoslancem by řídil vlastně procesy, nějaké procesy, které se jenom můžeme dohadovat, které mají někteří lidé v okolo vedení SPD takzvaně dohodnuté, že měli začít probíhat. No, s tímhle samozřejmě nemůžeme souhlasit. Já vím, že takhle se dělá politika, ano, ale v mainstreamových stranách. Tam ano, tam se to takhle dělá. Ale já jsem očekával, že tady ty procesy budou probíhat trochu jinak. Každopádně vidíte na tomto příkladu jenom, že ta rodina, která vlastně jakoby nějakým tím hlavním centrem nějakých kvalit, to znamená politických kvalit, tak je odsunována někam jakoby na novolitelné místo a takzvané to pronárodní ukotvení, které dneska vlastně je jakoby zastřešováno odporem proti migraci, už teda zcela jakoby trochu naivně a neaktuálně, ale přesto, tak je jakoby využíváno jako marketingový nástroj pro přitahování, já říkám, alternativních voličů. V roce 2019 už na tady tu hru nepřistupujte, už je pozdě tohleto, nebo ne pozdě, už je to přes čas. Žádná nelegální migrace už neexistuje, existuje jenom ta, která je legální, a to právě vidíte tady na tady těch procesech, které se odehrávají tady v Německu. Oni se dohadují, jestli je to Syřan nebo Palestinec, ale vědí, že je registrovaný, vědí, že je legální. A kdyby, pozor, kdyby náhodou nebyl, tak oni najdou dokumenty o tom, že legální je. Dodatečně ex post by mu potvrdili, že je legální, aby to přikryli takzvaně. No a tím je to dané, to je vyřešené, a tím je to vyřízené. Všimněte si, jenom teď odběhneme od tématu, ale má to souvislost, jakým způsobem velice rychle utichla kauza krimigranta, kterého tady z Německa, nebo respektive z Drážďan, pustila policie a odvezla ho na české hranice a vrátila takzvaně do České republiky. A on potom znásilnil u Terezína na louce, na poli českou dívku. Vidíte, ta kauza utichla, je ticho po pěšině. Všechna média v České republice dostala, myslím, mainstreamová, dostala mediální zákaz na informování o této kauze.
Stalo se, ano, bohužel, nezajímejte se, zapomeňte. Nikdo se tím nezajímá. Nikdo se o to nezabývá, jako by se to nikdy nestalo. No, stojí zatím samozřejmě Hamáčkovo vnitro, protože oni by měli vysvětlovat věci, které nelze vysvětlit. Oni by museli odhalit, kolik desítek tisíc víz vydali lidem z různých zemí, které rozhodně nemůžeme označit za země, ze které přicházejí do České republiky kastarbajtři. Nevěřte tomu, že ty desítky tisíc víz, které každý rok tiskne a používá vnitro, že slouží jenom proto, aby přijížděli noví a noví Ukrajinci do České republiky do Montova. To není pravda. Vůbec není pravda. Takže kam jdou ta víza? No a to je přece jednoduchá odpověď. Tím získáváte odpověď na to, kde se pro Boha berou ti černoši, arabové, muslimové, ženské zabalené v hidžábech, v českých nákupních centrech po celé České republice. Tím máte na to odpověď. Legální migrace. Legální vízovaná migrace. A dokud vám tohleto politik neřekne z vaší politické strany, že je třeba bojovat proti legální migraci, nikoli v té nelegální, ta už neexistuje, tak tomu politikovi už nesmíte věřit. Protože vás tahá na vařenou nudli, která navíc je okoralá a je plesnivá. Alternativa vám musí vždycky říkat věci, které jsou aktuální a které jsou zkrátka na té straně pravdy. A je to nepříjemné samozřejmě. My bychom radši měli nějakou stranu, kterou můžeme říkat, že opozičně parlamentní a že hájí pro národní zájmy a že je alternativní a že může mít naši důvěru. No já rozhodně nemůžu dát straně, která straně důvěru, která si dala do čela židozednáře. Nemůžu dát důvěru straně, která říká, že nebudeme vystupovat na to. A kdyby ano, tak bychom to nedoporučovali. A nemůžu dát důvěru někomu, kdo si stoupne při tiskovce s demoblokem a hlásá odvolání vlády premiéra Babiše. A nemůžu hlasovat pro někoho, kdo jde do nejúspěšnější regionální puníky celé strany v celé republice a řekne, já chci, abyste dali na čelo vaší kandidátky tady v Ostravě našeho člověka, který je z Rotary klubu a tady za to dostaneme 1 milion korun. A když na to nepřistoupíte, tak vaši buňku rozpustíme. No tak to přece takovou stranu nemůžu podpořit. V takové straně potom probíhají čachry. No, to je, chápete, to jsou nějaké principy. A víte, a můžete dávat jim 100x šanci, aby se zlepšili. Jo? 100x jim dáte šanci. To znamená, dobře, tohleto jim odpustím, že udělali. Odpustím jim i tohleto. A ještě i tohleto. A i tohleto jim odpustím. No a potom si pustíte Českou televizi a tam slyšíte pana Pavla Jelinka, jak říká tyhle ty strany se tváří, že s někým spolupracují, ale přitom ve skutečnosti se snaží jenom podvracet bezpečnost České republiky. A tohle to řekne na České televizi. Ta alternativní média. Doslova si takzvaně nablije do své kapsy usaka tímto výrokem, protože on asi neví, že jeho vlastní šéf, politický předseda, pan Tomio Okamura, chodí a pravidelně vystupuje na jednom alternativním rádiu. Pravidelně. A mnozí poslanci SPD pravidelně vystupují na tomto rádiu. Tak tomu asi nevadí. Takže chápete, tohle to jsou procesy, kdy na jedné straně nevíte, co si o těch politicích máte myslet. Buď jsou to diletanti, že neví, o čem mluví a nadávají na vlastní spolupracující alternativní server. No ano, tak pokud rozvrací rádio, já nevím, pana Kapala Českou republiku, protože to je také alternativní rádio, no tak v tom případě asi pan Pavel Jelínek zřejmě odhalil něco, co odhalovat neměl. Chápete? A znovu jsme u Pjakinova. Je to děbíli. Takže já nevím, jestli my jsme ve stejné situaci, jako jsou takzvaně, mluvíme o české alternativě, jestli jsme ve stejné situaci jako na Slovensku, kde pan Mečiar teď hovořil o tom, že jim tam chybí prostě někdo, kdo by byl skutečně jako pronárodně, pro národ nastavený. Kdo by nevěřil těm lžím o evropských uniích a jejich reformách,
jako bohužel uvěřili i lidé od pana Kotleby, údajně by měl, snad údajně, by tam neměl být problém, že by pan Mečer v té nové straně, že by spolupracoval s panem Harabínem. To je ta nová informace. To by bylo, myslím si, velmi zajímavé. To by bylo velmi zajímavé. No, ale chápete, to je... Já jsem rád, že třeba někdo, někomu na Slovensku to jako dojde. Tak ano, panu Mečerovi to došlo. Jaké jsou procesy? No, ale to je málo. Je třeba, aby to na Slovensku došlo více lidem. Mnoha více politikům. Procesy, které byly připraveny v rámci evropských voleb, v rámci Evropy, nová Evropa je budována. Žádná reforma, zapomeňte, ne. Reforma bude jenom podle vize smlouvy z Aachenu. To je ta reforma, kterou globalčiky provedou. To znamená realizace nové Evropy, evropská armáda, která je chystaná. To jsou procesy, které budou prosazovány, ale žádná nacionálně, národnostně nebo národovecky koncipovaná reforma EU nepřichází v úvahu vůbec. Na to zapomeň. To bylo jedno velké chucpe. No, takže znovu, já bych byl velice rád, kdyby na alternativě se prostě říkaly věci tak, jak jsou, aby se říkaly na rovinu a aby lidé věděli, že se mohou spolehnout v rámci nějakých, řekněme, predikcí o několik kroků dopředu, aby viděli, co je může čekat, když udělají nějaký krok. To znamená nemít jenom tu funkci jednobuněčné améby, to znamená světlo tma. Jo? To je a bohužel amébová, řekněme, koncepce voličů je takto nastavená. To znamená dobré, zlé, volím, nevolím. Jo? Ale v, řekněme, tady těch souvislostech často vidíme, že se dostávají k moci různě lidé, kteří používají alternativu jako výtah politickému úspěchu a to už opravdu na alternativě nebudeme, minimálně na Aeronetu nebudeme akceptovat a nebudeme to tolerovat. Protože ty procesy, které probíhají i tady v Německu, už ukazují, že ne, že je konec. Ve chvíli, kdy migranti legální, zdůrazňuju, znova zdůrazňuju, legální s papírama, schazují na nádražích pod vlaky naše děti, nebo německé děti, ale říkejme naše děti jako naše ve smyslu západní civilizace, nebo té křesťanské, aby jsme neříkali západní, jako pan Kalenský říká v americkém kongresu západní, obecně říkejme té naší křesťanské civilizace. Tak když skazují pod vlaky, tak už to znamená, že oni přišli provádět genocidu naší rasy. A když zabijí, když na ulici vidíte scény jako z Palestiny, z pásma Gazy, kde se mezi sebou vraždí nožema, nebo různýma mačetama, různýma katanama, no tak to už je hotovo. To je vymalováno. A jaký je to problém? Jak ho pojmenovat? Byl to nelegální migrant? Ne, legál. A to je celý ten problém u všech těch politiků, kteří vám nechtějí říkat pravdu do očí. Problémem není nelegální migrace. Problémem je migrace jako taková. To znamená ochota jednotlivých vlád udělovat víza lidem, kteří nemají v České republice co pohledat. To je ten hlavní problém. A do této pozice nikdo z těch poslanců nechce jít. Protože by byl označen, asi se bojí, že byl označen za rasistu, za xenofoba. Asi by to nebylo, jak se říká, politicky dobře přijímáno ve mainstreamových médiích. Oni mají strach, že by je přestali zvát do České televize. V poslední době víte, že se to zlepšilo, že najednou chodí zástupci SPD do České televize. No, protože zkuste si to domyslet. Dejte si dohromady jedna a jedna. Kontrolní otázka. No tak ve chvíli, kdy poslanec SPD říkal alternativě, že podvrací bezpečnost České republiky, no tak v tom okamžiku je jasné, že takovou stranu České televizi velmi rádi příště zase pozvou. To vám garantuju. Takže tím máte odpověď.
na to, jaký probíhá proces. Takže ano, prodali Krista za 30 zlatých, ne, stříbrný, taky ne. Zkrátka nic to nestálo. Z cizího krev neteče. Alternativa pouze pomohla této straně dostat se do parlamentu, no a tím je to hotové, tím je to vyjádřené. Já z toho nemám radost, ale věřím, že jak teda k nám na Aeronet, tak i tady do našich pořadů a obecně na Svobodný vysílač chodí skuteční vlastenci, lidé, kteří rozumí procesům, nebo se snaží jim aspoň porozumět, a doufám, že jim v tom trochu pomáháme. Každopádně procesy, které tady popisujeme, nejsou nějak veselé, ani nelze na ně hledat nějaká krátkodobá řešení, protože žádná taková zkrátka neexistují. Všechny systémy moci jsou obsazeny kádry globalistů a všechny systémy řízení v České republice a v Praze jsou pod řízením ať už tedy sionistů, anebo takzvaných chasidů, to znamená že a že. Protože tam se rozhoduje na té hlavní etnické bázi. To znamená, jestli někdo je pro globalizaci, jestli někdo tedy je pro takzvaný ten sionistický koncept řízení, anebo jestli je náhodou připojený pro ten takzvaně izraelský koncept, který vyplývá z těch hodnot, které prosazuje třeba prezident Zeman, ochrana Izraele, a někteří další politici. To znamená, otázka Izraele je ta hlavní a klíčová. Dojde znovu k boji o Izrael, dojde znovu k boji o Jeruzalém a bude se rozhodovat, jestli Izrael bude zničen na bázi konceptu světového sionismu, kdy po jeho zničení dojde udělení vlády světovým sionistům nad celým světem, anebo naopak bude použitý izraelský model, kdy naopak bude Izrael ochráněn za pomoci dvou největších velmocí na světě pod vedením Donalda Trumpa a Vladimira Putina. Izrael bude ochráněn a Jeruzalém bude znovu ukotven jako hlavní město Židů, hlavní město židovského národa a Izrael se stane hlavním městem světa s Jeruzalémem jako hlavním městem. Proto si všimněte, že všichni politici, kteří drží moc, se dělí na dvě skupiny politiků. Jedna skupina politiků chrání Izrael a prosazuje a připomíná v každé chvíli, že chce, aby byly velvyslanectví a ambasády v Jeruzalémě, pořád okola. To je skupina Židů s velkým Ž, znamená to je chasidské řízení. A pak je druhá skupina politiků, kteří neustále kritizují Izrael a kritizují všechny procesy okolo Izraele, podporují Palestince a podporují Irán. No a to jsou sionisté, to znamená sionistické řízení, znamená Chazarie. A mezi těmito dvěma skupinami je veden boj. Boj doslova do krve a na nože a ten boj je veden o Jeruzalém a status svaté země izraelské. Tehdy oni tomu říkají, nevím, co je na tom svatého, a oni říkají svatá země izraelská, když ve skutečnosti, že by to měla být vlastně jakoby svatá Palestina nebo místo narození Krista, ale už jsem to zaslechl teď několikrát, hlavně tady, když sledujeme vlastně spotky a vidíme, že američtí politici říkají, že jako svatá země izraelská, tak to nad tím mám obrovský otazník, ale ono to dává smysl, protože ten koncept je tak nastavený. To znamená, Rusko a Spojené státy budou ochraňovat Izrael, nepůjdou proti němu, nikdy nepřipustí procesy proti Izraeli. A pozor, kdyby náhodou byly někdy procesy Izraele měly být odhaleny, tak dojde k jejich utajení. Viz bílé přilby v Syrii. Jestli si pamatujete, že minulý rok byla to ta zpráva informace, že bílé přilby, white helmets, to jsou ty, které dělali ty sfalšované videozáběry a scény o chemických útocích Asadovy armády v Idlibu a tak dále a tak dále, takže budou evakuováni ze Sýrie do Jordánska.
No a kdo umožnil tu evakuaci? No tu evakuaci, dámy a pánové, umožnila na příkaz ruského generálního štábu přímo ruská armáda. Namísto, aby ty dobytky pozatýkali a obvinili je z výroby falešných dokumentů a důkazů proti Rusku, a nejenom proti Rusku, ale hlavně proti spojenci Bašáru Asadovi, tak umožnili evakuaci bílých přileb do Jordánska. A proč? No protože mezi těmi bílými přilbami White Helmets byli operátoři izraelského Mossadu a izraelského vojenského Shin Betu. Mezi nimi. Včetně amerických operátorů. Takže no a co to znamená? No to znamená, že Rusko nemělo dovoleno, aby začalo vést proces s bílými přilbami, protože by se ukázalo, že v těch bílých přilbách jsou Izraelci. A Rusko nemá dovoleno jít proti Izraeli. Putinovi to není dovoleno. A nikdy nebude dovoleno. No, to je důsledek procesu řízení. Proto si všimněte, že když došlo ke sestřelení ruského Iljušinu minulý rok nedaleko pobřeží Sýrie, to je to pozorovací letadlo, to je ta kauza, možná si pamatujete, tak to letadlo bylo sestřeleno syrskou protivzdušnou obranou, ale omylem, protože za tím ruským Iljušinem se skrývaly izraelské stíhačky, které chtěly v radarovém stínu ruského průzkumného letadla se dostat nad prostor Sýrie. Jenže syrská obrana je zaměřila ještě předtím, než se schovali za ruský Iljušin. Takže ty odpálené rakety proti izraelským stíhačkám zasáhly ruský Iljušin, který se v tom zřítil. To byla ta kauza. No a víte, jak to potom dopadlo? Bylo vystoupení Vladimira Putina, který ochraňoval Izrael, že za to nemůže. Že to byla chyba syrské obrany. No a došlo k tomu obrovskému střetu tehdy s generálním štábem ruské armády, kdy potom za dva dny musel Kreml korigovat své výroky a musel odsoudit čin izraelského letectva. A nakonec Vladimir Putin byl donucen vydat to velmi ostré prohlášení proti letectvu, proti izraelskému letectvu. Ale to první prohlášení de facto bylo postavené na ochranu Izraelu. No a tím je to dané. No a podívejte se, kdo stojí okolo Vladimira Putina. No jsou tam samozřejmě lidé z židovského kongresu, jak ruského, tak evropského. Lev Leviev, Moshe Kantor, šéf ruských židů. Je tam Michael Friedman, šéf Alfa Bank. To znamená, všechny tyhle ty velké, řekněme, velcí židé s velkým že kontrolují procesy okolo Vladimira Putina. A když dojde na lámání chleba okolo svaté země izraelské, tak Rusko nemůže vůbec nic. Není mu to dovoleno. Oni se střelí. Ruský Iljušin s ruskýma vojákama. Jejich matky pláčou. A Rusko neudělá vůbec nic. Protože nemůže jít proti svaté zemi izraelské pod řízením, pod takzvanou ekipou židů s velkým že. To znamená Dům Jehuda. Není dovoleno. No, tohle to se znovu zase nedozvíte třeba od, řekněme, některých ruských analytiků, kteří by tím riskovali svůj život nebo život své rodiny a tak dále. My to můžeme říct samozřejmě, ale mnoho lidí si vlastně uvědomí, že potom tedy, ano, samozřejmě, hovoříme o tom v tom smyslu, že procesy rozhodují tedy dva nebo dvě skupiny světového židovstva. Jedni jsou chazeři, druzí jsou chasidé. A v tomhletom nastavení a boji o světovou moc hlavní úlohu hraje Izrael a status Jeruzalém. Proto teď máte odpověď, a pokud sledujete moje pořady a čtete moje články, tak už víte, jak to najednou do sebe všechno zapadá, že ta logika z toho přímo vyplývá, proč je taky Izrael důležitý a proč je taky Jeruzalém důležitý a proč kvůli Jeruzalému a neochotě pana Petříčka jako ministra zahraničí přesunovat českou ambasádu z Tel Avivu do Jeruzaléma, proč došlo k procesům ze strany Miloše Zemana,
který najednou blokuje ČSSD zvolení náhradníka za odvolaného ministra kultury. Jo, to jsou zkrátka ty reakce a odvety hradu, když někdo jde proti Izraeli a proti Jeruzalému a řekněme proti procesům a plánu Židů s velkým Ž, tak se dostává do střetu zájmu se sionisty. No, a podíváte se potom na pana Hamáčka. Pan Hamáček je členem Aspenu. To znamená, to je sionistický klub pod ekipou, řekněme, americké státní moci, která zase prosazuje své zájmy zase v Evropě, ale zase jenom v atribuci, to znamená ve prospěch takzvaného sionistického řízení. Takže takhle bychom to mohli vlastně rozebírat neustále, ale mnoho lidí tyto procesy zná, pokud pravidelně poslouchá naše pořady. Já bych tady to uzavřel, máme 2 minuty do 21. hodiny, ještě bych ti vrátil slovo Vítku, ty také k tomu něco řekneš a hned bychom si potom dali přestávku nějakých 6 minut zhruba přibližně a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Já bych, VK, možná na tebe navázal, jenom stručně, protože jak jsi mluvil o tom Michaelu Friedmanovi ohledně Alfa-banky, tak jak teď se vynořila informace nebo byla medializovaná informace, že se rozpustili realisté, strana realisté, tak vlastně realisty.cz spoluzakládal šéf správní rady Alfa-banky Petr Šmída. A jak víme, nebo možná nevíme, hlavním akcionářem Alfa banky je právě Michael Friedman, velmi vlivný ruský oligarcha. To znamená, že tohle je v podstatě také část, střípek, fragment těch procesů v rámci irrealistů, jakým způsobem je česká alternativa infikovaná nebo kontaminovaná česká alternativa, ale nejde jenom o českou, jde třeba i o slovenskou, protože v rámci třeba jak se jmenujou, Slovenské národní strany, ano, SNS, dřív to byl Jan Slota, že jo, tak dále, kámoš, že jo, Vladimíra Mečera, ale potom předsedou se stal, po Janu Slotovi se stal Andrej Danko, to byl předseda, ten je předseda, nebo byl předsedou Národní rady Slovenské republiky od roku 2016, předseda Slovenské národní strany SNS, Slovenská národní strana. A on od roku 2012 byl jako předseda Slovenské národní strany a on se prezentuje jako národovec. No ale Andrej Danko byl před výkonem své politické funkce předsedy Národní strany S Slovenské republiky. Tak on byl podnikatelem a privatizátorem v časech Mečiarovy vlády. V roce 96 působil v představenstvu podniku Lesostav v Rehůcej. On tam vlastně studoval, že na tom Gimplu v Rehůcej, který zprivatizoval jeho otec za nižší než trhovou cenu a ani z této sumy do její likvidace nebyla zaplacena státu celá suma. Od roku 1997 se věnoval advokátské činnosti a svoje služby poskytoval velkým společnostem za nemalé sumy. Jako příklad třeba jeho advokátské služby pro místní úřad v Rači za paušální odměnu 150 tisíc slovenských korun, tehdy ještě měsíčně. V tom čase byl více starostou Rače. Rafael Rafaj z SNS, jo, je dalšího kolega Rafael Rafaj. A nebo můžeme připomenout služby pro veřejné přístavy AS, to byla taky taková společnost, kterou řídili Slotovi nominanti ve účtovaní hodnotě 1 000 000 korun. No a zajímavostí je třeba to, že ta akciovka veřejné přístavy AS měla v tom čase vlastní právní oddělení a přesto pro ní Andrej Danko, šéf SNS Slovenské národní rady, pracoval. Ale před volbama v roce 2016, když Slovenská národní strana ještě nebyla tehdy v parlamentu, v Slovenské národní radě, že jo, tak se Andrej Danko prezentoval svým negativním postojem k budování vojenských základen NATO na území Slovenské republiky. Ale v roce 2017, o rok později, v tichosti asistoval v řízení nebo ve zřízení integračního centra týmu NATO v kasárnách ve Vajnorech v Bratislavě. A v parlamentu Andrej Danko hlasoval například proti zaznění slovenské hymny před schůzemi Národní rady Slovenské republiky. Proti zákonu zabraňujícím hanobení státních symbolů.
a nebo proti zákonu, který by zavazoval stát vytvářet slovenské školy i na územích, kde jsou Slováci menšinou. A tak se Andrej Danko přiklonil i k diskutabilnímu nákupu amerických stíhaček například. To si říká vlastenec. A taky podpořil návrh strany Must Heat, aby železnice Slovenské republiky připravili osazení dvojjazyčných názvů, čili ve slovenštině, v maďarštině, mozdýců Maďaři, že jo, slovenská strana, na 55 slovenských vlakových stanicích na jihu Slovenska. Takže školy pro Slováky ne, ale tabule pro Maďary ano. No a vzpomínáme si taky, jak Andrej Danko, šéf SNS, perlil se zvýšeným nebo zvednutým ukazovákem, že nikdo se nebude islámu vysmívat, to si vzpomínáme. No a k dovršení všeho, poslední věc, na konci června 2017, před dvěma lety, když se na Slovensku chystaly oslavy příchodu Cyrila a Metoděje, křesťanský svátek, Andrej Danko odjel do Izraele, kde poklekl před zdí nářků. No a v Izraeli se dokonce přičinil o zřízení kulturního a informačního centra Izraelcům, děkoval za pohostinnost a nezapomněl připomenout, že bez pomoci Židů by společný stát Čechů a Slováků v roce 1918 nevznikl. No a aby toho nebylo málo, tak naříkal i o problémech s antisemitismem na Slovensku a přislíbil, že slovenskému parlamentu předloží zákon o antisemitismu. No a ten se tuším projednával při, já nevím, říjnu 2017, oktobr, teď přesně nevím, jo, ale to je přesně jak s těmi realisty, tak i s šéfem Slovenské národní strany SNS Andrejem Dankem, tak to je v podstatě úplně totální rozklad a kontaminace veškeré alternativy. To je, jenom jsem chtěl doplnit k tomu, co si říkal VK, že tady vlastně můžeme postupovat. Ty si načnul úplně nové téma, takže musíme se omluvit jako všem posluchačům, ale musíme trochu odsunout interakci. Já to se tady k tomu musím vyjádřit. Oni se lidi budou zlobit. Ale rozehrál si velký téma. Tohle to je na delší dobu. Ale tak aspoň 10 minut. Podívej se. Tohle jsou procesy takzvané Satanovy synagogy. Satanova synagoga je v podstatě ekipa světového židovstva, která říká, že k prosazení cílu Židů není potřeba etnického takzvaného semického původu. To jsou všichni ti, kteří takzvaně přijmou buď halachu, to znamená pod přepcem, anebo přijmou rit pod zástěrou. To jsou takzvaní zednáři. Ti všichni, obě dvě skupiny prosazují židovské systémy řízení, jejíž cílem je ukotvení světové vlády. Oni se liší v chazaři a chasidé se liší v pohledu na systém pod takzvaným systémem kipach, to znamená pod čepcem. Dívají se na to, že k prosazení světové vlády jim překážejí národní státy nežidovských zemí. To jsou všechny země světa. K jejich rozbití je třeba přijmout institucionální prvky. A ty institucionální prvky na vyšších prioritách, to znamená, nelze ty země rozmlátit raketama na šesté prioritě, to by nešlo. Ale oni je rozebírají zevnitř na vyšších prioritách. Školství, média, léky, chemicko-biologické procesy řízení, bankovní systémy řízení a světonázorové na první prioritě školství. Převychovávání dětí gojímu a všech jiných národů postupně. Proto všichni politici se chodí klanět do Izraele. Rozdíl je pouze v tom, že někteří mají takzvaně kipach, nebo čepec, nebo jarmulku. To jsou ti, kteří takzvaně jsou pod velkým ž, anebo ti, kteří mají zástěru, to znamená, to jsou zednáři a to jsou na straně chazariátu, to znamená, to jsou takzvaně židé s malým ž. Etniku v tom nehledejte. Etnické procesy v tom řízení nehledejte. Nicméně, to, co si teď říkal o panu Dankovi, že národovec najednou transformovaný do nějakého jiného subjektu, který teď nikdo neví, co to má znamenat, je úplně ten samý proces, který probíhá tady v Německu s AfD. Alice Weidel, bývalá pankéřka Goldman Sachs, do prdele práce, co to má společného s alternativou. Říkají si Němci národovci. No, to je ten samý proces. Alexander Gauland, proboha, co tam dělá, nácek.
jo, který má nacistický názory a který mluvil o Benešových dekretech, jako tady to, že škodí prostě, že to je třeba prostě vyrovnat. Gauland, to jsou jeho tlaky, které procházejí potom z Bavorska přes Gaulanda do AFD, to je z jeho strana, to znamená jeho strana, z Gaulandovy strany. A on je bývalým teda členem CDU mimochodem. Takže to znamená, ta strana je unesena. No a potom přijdou alternativní strany České republice a přijdou i alternativní strana Marine Le Pen ve Francii. A co ona řekla? No my už nechceme vystupovat na to, teda my nechceme vystupovat z Evropské unie, už ji chceme jenom reformovat. A my nechceme už odcházet od eura, z eurozóny ve Francii. Ono to euro je dobré, nakonec my už se k franku nechceme vracet. To je právě to, jak řekla pro média teď před volbama do EU parlamentu, že její Národní fronta zrušila tyhle ty dva hlavní pilíře v jejich programu. To znamená, už nechtějí vystupovat z EU, ze sionistického globalistického projektu a už nechtějí se vracet k pronárodnímu franku. To znamená, její strana byla unesena satanovou synagogou. Znova. Nebylo dovoleno připuštěno, aby probíhaly další národní procesy. SPD, no o tom jsme dneska už hovořili. Židozednáři, neochota vystupovat z NATO, stavění se na tiskovce spolu s demoblokem, dosazování rotariánů v Moravskoslezském kraji, rozpouštění buněk, dosazování na kandidátky lidí z TOP 09, z ODS. Chápete? To znamená, znovu ten proces je okopírovaný. Není dovoleno, aby probíhaly pro národní procesy v jakýchkoliv politických stranách, které se dostanou k moci. A všichni nakonec musí ve svých stranách mít lidi, kteří mají dobré vztahy s Izraelem a například nakupují vína z Izraela. Jako třeba pan Kobza. No a tím je to dané. Takže nemůžete se potom divit, že si pustíte Českou televizi a tam poslanec za SPD, jehož jméno jste dosud ještě ani neznali, protože neznáte všechny poslance SPD z hlavy, tak on tam najednou říká, že servery alternativy, které mimochodem pomohly se dostat, zásadně se zasloužily o to, že SPD se v roce 2017 dostala do parlamentu, tak o nich on tam v roce 2019 řekne, že představují hrozbu a že podrývají bezpečnost České republiky. No a tím je to dané. Procesy satanovy synagogy jsou dané. To znamená, když se podíváte na kabalu, na jejich symboly, tak oni nahoře mají symbol v podstatě těch dvou trojuhelníků zaklesnutých do sebe. To je symbol Davidovy hvězdy. Jsou ty trojuhelníky. Ve skutečnosti se nejedná o hvězdu, ale jedná se o dva satanovy rohy. Ten trojuhelník je symbol rohu. Jeden roh směřuje nahoru. Ten druhý je zaklesnutý opačně proti němu dolů. Ten roh nahoru je teze, chazariát. Směr dolů jsou chasidé a společně dohromady tvoří hvězdu, která představuje syntézu cíl světové vlády. To znamená, to je jejich kabalistický symbol, který oni si dali v Izraeli na vlajku. No a všechny jednotlivé národy světa se jim jezdí klanět ke zdinářku. Jedni tam přijedou takzvaně pod čepcem, to znamená přijmou halachu, slib ochrany židovského národa a Izraele, a jiní tam přijedou takzvaně pod zástěru, to znamená zednářské ukotvení. No a víte, a potom si řeknete, proč tak Donald Trump, když je pro národní, tak upřednostňuje Izrael, Izrael sem, Izrael tam. Proč prezident Zeman, který má jinak skvělé názory, proč je tak posedlý Izraelem přesunováním ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma a Izrael sem, Izrael tam? No, protože zkrátka satanova synagoga má všechny politiky ve svých, řekněme, řídících rolích v jednotlivých zemích na svojí straně. A je už teď jedno, jestli budeme říkat, jestli je dostali na svoji stranu násilím, a nebo oni dobrovolně, nebo si je takzvaně koupili, nebo si je oblíbili. To je úplně jedno, je to bezpředmětné.
Každopádně všude vidíte situaci, kdy máte na začátku nějakou alternativní stranu, která má pro národní dobré, rozumné názory a postupně z těch názorů ustupuje, postupně od nich odchází, postupně se transformují do různých takových prasopsů, kdy najednou z vystupování z EU už jenom reforma, kdy z odchodu od franku je setrvání v eurozóně a najednou vlastně voliči jsou takzvaně salámovou metodou přeháčkování a přesměrování úplně na jinou politickou kolej, než do jakého vlaku původně nastoupili. Jenže mnoho voličů v té chvíli už v tom vlaku sedí a nechce se jim vystupovat z toho vlaku, protože už jednou do něho nastoupili. Je to třeba omluvitelné z začátku, pojedeme ještě dvě stanice a uvidíme, jestli ten vlak se vrátí na původní kolej. Dámy a pánové, na žádnou původní kolej se žádné z těch stran už nevrátí, protože od samotného počátku bylo předem dáno a definováno, že budou plně pod ekipou Satanovy synagogy. Válka mezi Ž a Ž má své vojáky a na každé straně stojí někteří z nich. Takže já bych tady to ukončil, dáme si jednu pětiminutovou, šestiminutovou přestávku a po přestávce hned pouštíme do vysílání posluchače. Určitě, já už radši nic neříkám, protože aby jsme zase nezehráli další téma, takže mlčím, dáme písničku a po ní pokračujeme s vašimi dotazy, milí posluchači, hezký večer. Tak to byla Mazurka, jak jste všichni poznali. No a já doufám, pánové, že už jste přichystaný na tu část naší interakční hodinky, už necelé. Tak vyzývám teď posluchače, můžete telefonovat sem k nám do studia, svoje otázky, dotazy, náměty, už tady mám první hovor, jenom připomínám, telefon 774 139 044. Tak, beru první telefon. Tak, dobrý večer, zdravím vás, jste přímo ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchač Roman, a mě bych takový dvě otázky. Romane, já vás zastavím chviličku, vydržte, já zkontroluji, jestli pánové jsou napříjmu. Jo. Ano, jsem na příjmu, halo. Ano, jsme tady všichni úplně. Tak, dobrý, super. Takže Romane, můžete mluvit, povídejte. Dobrý večer, chápu, do vás vnitři. Mám takový dvě otázky, jaký jednoduchý. Jestli takový vedoucí kolotoče je třeba ve Francii, v Německu, Holandsku, Rakousku? A druhá otázka, jakým co tam trávě už je tam takhle likvidujou? Jestli už jako to tak nějak popná, nebo rovná, nebo to nechávají zatím bejt? Kdy poslouchá, to mi takhle stačí, mě odpovíte. Nashledanou. Díky za otázku, mějte hezký den, nashledanou. Tak, taky tak. Romane, zdravíme a VK, poprosím tě, my jsme, jak jsme začali pozdě o 4 hodiny, tak opravdu krátit nějaké jo, jasně, odpovědi, jasně, tak rychle. I když to bude složitý. No já jenom to odpovím teda, že teda jako nevím, jestli někdo je podobně jako já, nebo ten rozsah informací, protože je mnoho lidí, kteří v podstatě jakoby mají svoji audienci, mají své posluchače, nebo mají své čtenáře a tak dále a tak dále. Já myslím, že ve Spojených státech určitě znáte takovou postavu, jako je Alex Jones, je mnoho dalších lidí, ale já myslím, že každý si najde v podstatě toho svého takzvaně přinašeče, když to řeknu, přinašeč informací, tak vybere si svoje pořady, které poslouchá a nevím tedy, jestli někdo tak podobně ani poskytuje informace jako já, nebo v podobném rozsahu, o někam takovém zatím nevím. No a ta druhá otázka, ten druhý dotaz byl teď, no, Vítku. No, VK, to se ptáš toho nepravého. Možná Petr by to věděl. Petře, pamatuješ? Já jsem teď vyřizoval, máme dalšího posluchače. No ta otázka byla, tuším, proč takhle likvidujou v podstatě ty lidi, nebo tak nějak to bylo směrované, jestli jsem to dobře postřeh a jestli to bude Jo, takhle, ve smyslu vlastně světové vlády. No logicky, no, protože proč myslíte, že probíhají všechny procesy takzvané degenerace vlastně veškerých vlastně řekněme, těch nejnebezpečnějších nepřátel světového židovstva. Kdo byl největším nepřítelem, historicky největším nepřítelem, kdo by mohl ovlivňovat procesy, to znamená, kdo nejvíce by mohl ohrožovat? No samozřejmě bílá rasa. Proto je bílá rodina likvidována.
proto má být zdegenerována, proto mají ženy nenávidět svoji vlastní dělohu, mají nenávidět svůj účel toho, že existují, to znamená zachování lidské populace. Mají nenávidět svůj dar od Boha, že mohou zachovat rodovou linii. No, takže zdegenerované národy budou v systému světového řízení už snadno ovladatelné. Nebudou mít své vlastní národy, nebudou mít své hranice, již dnes nemají své armády, již dnes nemají své národní politiky, které by chránili, nebo kteří by chránili národní zájmy. Ten proces jede na plné obrátky. Satanova synagoga realizuje svůj plán ukotvení světové moci. Takže takhle bych to uzavřel. Jo, já se jenom omlouvám VK i dalšímu posluchači, ale jenom velmi krátce. Zaznamenal jsem nějakou neziskovku ve Spojených státech, která, a to byl právě reportáž na Českém rozhlase Plus, absolutně šokující, že oni postavili houpačky, růžové houpačky, nějaký z Kalifornie, nějaký akademici a v kombinaci s nějakou neziskovkou a multikulturalisté a tak dále, postavili růžové houpačky na hranici u zdi, aby tam byla vidět ta zeď, na kamerách, aby to bylo efektní, které se houpaly a jakoby symbolicky do Mexika a do Spojených států, jakoby v rámci té hranice, přímo na té hraniční čáře a tam jezdili děti a houpali si tam jak mexické, tak i americké děti a hrli na toho Trumpa, jak je to úplně šílený, že chce ty hranice. Jo, a jak prostě oni v podstatě velmi sofistikovaně, emocionálně boří, vytvářejí ty psychologické manipulace neskutečně, jak boří ty hranice. Já jsem to viděl a to je práce právě SJW, to jsou Social Justice Warriors. To je jedna z těch skupin, která se tam koncipuje okolo hlavně George Sereše a okolo Antify. Oni dělají tady ty akce, oni tomu říkají border events, to znamená události na hranici a de facto oni vysadí děti na druhé straně, mají tam vlastně žebřík. Policie pohraniční nesmí proti ním zasahovat, takže oni vlastně porušují zákon, oni převezou na druhou stranu a přesně tam tak, jako, přesně no. Oni předvádí, že jsou to prostě Mexičani na druhé straně za tím plotem, nejsou to. Jsou to všechno lidi, jsou to Američani, ale pouze přelezou na druhou stranu toho plotu. Je to všechno zinscenované. Zkrátka, jako ten systém onoho progresivního levičáctví vede Ameriku k degeneraci a k jejímu vlastnímu rozpadu. Tohle to jsou zkrátka jenom, tohle to je destrukce na mediální prioritě, na mediální úrovni. Bohužel. Takže pustíme hned dalšího volajícího. Ano, a omlouváme se. Hezký večer, Petře. Halo, můžete Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolím si přečíst svůj připravený dotaz. Pane Veka, minulý týden jste nakousl původ vyvolenosti semitských židů. Vznikly dle vás svazky nefilim se semitskými ženami. K tomu došlo mimochodem před egyptským zajetím nebo po něm? Zajímalo by mě ale hlavně, jak vznikla vyvolenost Chazarů, kteří měli konvertovat k judaismu až v raném středověku, jakým způsobem získali vědomosti o principu fungování našeho světa a jaký je jejich původ. Získali ty vědomosti z pouhého studia judaismu nebo rovněž vznikli Chazaři křížením například s Nefilim? Mimochodem nepramení jejich nenávist ke Slovanům ze zničení jejich říše Svjatoslavem, myslím Chazarské říše. Ve své první knížce jste psal já o lidech. Nezlobte se, že vás přerušuji, ale tohle je tak komplexní rozsáhlé téma, že bychom opravdu nestihli další posluchače. Tohle to najdete v té nové knize. Jo? Opravdu se velice omlouvám, já vím, že to je neslušné takhle vlastně odkazovat na něco jiného, ale kdybych vám na to měl jako komplexně odpovědět, bude to trvat minimálně 20 minut. A tím bychom jako v podstatě jakoby ukradli vlastně prostor pro další volající, takže já se strašně moc omlouvám, ale tohle to je strašně komplexní, složité opravdu téma, na které se ptáte. Takže já vás odkážu potom na tu novou knihu, která už bude v průběhu září, nebo řekněme někdy v polovině, že už snad by měla být dostupná. A tam vlastně já rozebírám, ono ani nelze jako rozebírat úplně všechno, aby to bylo pochopitelné, ale rozebírám tam vlastně některá ta témata, která byla v první knize. To znamená ten původ
semické ukotvení. Co se týče Egypta, to je mnohem, mnohem dříve. To je mnohem dříve. To bylo samotný Egypt, jejich otroctví a tak dále, to je věc, která sahá až daleko, daleko za éru Nefile. Daleko. Oni mají daleko, řekl bych, jiný úplně časový prostor, protože mnoho těch informací, které dneska čtete v historických knihách, je jejich teorická zkušenost. Historia. To je teorická informace. Jo, jo, jo. Jo, na to jo. Jsem sám tak nějak si odvodil, že to taky. No, no, to je teorická informace. To znamená, to není pravdivá informace z světové historie. Jak fungoval. Úplně. To znamená, třeba dneska třeba se ve školách učí, že původ vlastně člověka, dnešního moderního člověka, je 6 tisíc let před Kristem. Jo, to je ta hranice 6 tisíc let před tím, tedy, že byla jakási transformační doba, kdy od poslední doby ledové 10 tisíc před Kristem do 6 tisíc, 4 tisíce let, že v podstatě byla jakási doba, kdy neandertálci se jakoby transformovali do homo sapiens a tak dále. To znamená, to je taková ta doba toho historického temna, o které se říká, že oni jako lidstvo zatím neví, co tam bylo. Já vás upozorňuji, že Židé ví přesně, co v takzvané době temna v době před 6000 lety bylo. A ví to naprosto přesně a odvozují z toho svoji nadřazenost a vyvolenost. Ale teď už opravdu zabíháme do věcí, kde nemůžeme rozebírat, nemáme na to čas. Bude to v té nové knize, takže já vám děkuju za dotaz a nezlobte se, že vám na to tady tak komplexně neodpovím. Tak dobře, zatím děkuju, nemáme telefonát, já jenom připomenu, že tu knížku, a já napíšu třeba Adamovi, to by bylo docela fajn, byste mohli vydat 11. září, aby v tom byla taková symbolika určitá, myslím, že by to bylo dobré. My mimochodem na svobodné vysílači... Můžu se k tomu ještě vyjádřit nějak? Ještě jednou? Můžu ještě k tomu něco? Můžu ještě k tomu něco, to ještě podá ten volající? Ano, ano. Já můžu ještě. Já totiž, to byla jenom první část té otázky. Jestli bych aspoň mohl aspoň přečíst tu druhou, já chápu, že na to není prostor, aby na to teď odpověděl, ale třeba vyšlu nějaký signál, anebo mě rovnou řeknete, že to je blbost, anebo jo, jako ten signál ve smyslu, že třeba by o tom mohl padnout nějaký článek v budoucnu a tak dál. Můžu to přečíst, ten druhý odstavec? Pojďte rychle, máme volající dalším. Takže jenom teda navazuji. Ve své první knížce jste, pane VK, psal o lidech, o kterých bychom bez filtrů v mozku zjistili, že lidé nejsou. Vzpomněl jsem si i hned na film Oni žijí a dále v dokumentu Above Majestic, který jste doporučil, je zase pasáž o spolupráci pozemských reptiliánů s nacisty, a tedy se sionisty, neboli Chazary. Není tedy původ Chazarů dán křížením lidí s reptiliány, pak by ten konflikt na naší planetě měl v podstatě podobu boje mezi Nefilim a reptiliány, kteří planetu obývali před jejich příchodem a stvořením lidských schránek. Jestli střílím jakoby velice špatně, tak prosím o schovývavost. Kdyby bylo možné si nějak vyjádřit, děkuju, to je všechno. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Dobrost, to je zase obrovské téma. To jsou tak těžké dotazy na tak komplexní, řekněme, popsání, že to bychom rovnou nestihli, ale co se týče vlastně těch původů a tak dále, jenom v tom odkazu na první knihu, že někteří lidé, když se na ně díváte různými způsoby jinak při vypnutých takzvaně filtrech v mozku, a prosím vás, opravdu to není téma, které je pro veřejnost určeno. To je velice nebezpečné. Mnoho lidí je strašně zvědavých. Zvědavost je vlastně je hnacím motorem celé civilizace. Kdyby nebyla zvědavost, tak ještě dneska jsme neznali a neuměli ani vymyslet ani kolo. Ale jak říkám, technické možnosti, chemické možnosti, mentální možnosti, ale především nejbezpečnější je použití zařízení pro vypnutí vlastně těchto filtrů, no a ty filtry vám umožní vidět vlastně, řekněme, určité projevy, které normálně mozek vám není schopen vidět. Jistě víte, co je to třeba ultrafialové nebo infračervené záření. To není žádný výmysl, nicméně my ho nedokážeme vidět.
To je jeden z nejlepších příkladů toho, že to, co nevidíme, ještě neznamená, že neexistuje. Infračervené záření nebo ultrafialové je jedním z nejlepších příkladů toho, že existuje něco, co nevidíme. Při vypnutí těchto filtrů vidíte ultrafialové záření, vidíte infračervené, máte daleko větší rozsah spektrální a na okrajích tohoto spektra vidíte věci, které normálně byste vidět neměli. Na těchto spektrálních okrajích. Mezi těmito okraji je ručička. Ta ručička ukazuje stupně. No a to je tajemství Satanovy synagogy a zednářství. Na jednotlivých stupních v podstatě spektra ručička se posunuje na stupních. Proto máte stupně zasvěcení. Od prvního stupně až do 33. A tím vlastně jakoby popisujeme určité věci, které jsou zapovězené, které by se neměly publikovat. No a kdyby tohle to někdo publikoval, tak má obrovský problém z těch skupin, které vlastně jsou do tohoto zasvěcení zapojení. Takže já jenom odpovídám na to, že ano, v případě vypnutí těchto filtrů vidíte určité objekty, vidíte určité skutečné vize, vidíte určité postavy a tak dále, ale pozor, nemá to zrovna nic mnoho společného s biologickým křížením mezi nějakými jinými etniky a mezi lidskou rasou. Tohle to není, řekněme, na bázi výměny informací tělesným způsobem, tohle to je úplně jiná výměna komunikace. Bohužel to je právě ten problém toho, že film Above Majestic je velmi plytký. O tom jsem hovořil. A právě ta plytkost, povrchnost způsobuje, že nevysvětluje tyto zásadní detaily, že to si nemůžete představit jako nějaké, já nevím, ještěry nebo tak podobně, ale to jsou, řekněme, jiné prostory. Jiné prostory je asi nejlepší označení. Jinoprostorové systémy vnímání. Takže když si to chcete představit, abyste dokázali pochopit, o co se jedná, tak si představte ultrafialové a infračervené záření. Nedokážete ho vidět, nedokážete ho namatat, ale přesto existuje a přesto je možné vlastně ho identifikovat a detekovat pomocí zařízení a technologií. Proto například nejbližší zařízení, které máte teď právě po ruce nebo ve vaší blízkosti, které funguje na základě neviditelného systému přenosu informací, který nevidíte, tak je dálkový ovladač vaší televize. Ten dálkový ovladač totiž používá infračervený senzor, který komunikuje, aniž byste to viděli na dálku s vaším televizorem. Nicméně některá zvířata jsou schopná, například ještěři jsou schopni vidět infračervené i ultrafialové záření, na rozdíl od člověka. No ale to bychom přecházeli do jiných témat, takže musíme dát prostor dalšímu volajícímu, pokud tedy někoho máme. No třeba ptáci vidí vlastně ty UV reflexní nálepky na oknech, které se lepí na okna, to je právě ultrafialové záření, to my nevidíme třeba okem. Tak, jdeme do dalšího posluchače, dobrý večer. Dobrý večer, máte dotaz, položte ho. Dobrý večer. Já se chci zeptat pana VK na takovou věc. Začátkem léta pan Fiala z ODS říkal, že otevře zase diskuzi o tom, že přímá volba prezidenta by měla být zrušena a by měl být prezident volen parlamentem. Co si o tom pan VK myslí? Děkuji. Děkujeme, hezký večer. Já děkuji za informaci. Vítku, tohle to fakt jako zaznělo od Raděma Fialy? Ne, od Petra Fialy. Od Petra Fialy z ODS. Petra Fialy. Petra Fialy se lék, já už jsem si řekl, že už se úplně zbláznili. No tak ještě, že on tak. Píše, občanští demokraté mají demokracii v názvu své strany a chtějí rušit tu demokracii. Pozor. Já jsem to četl v souvislosti tedy s jedním článkem na iDNESu a opravdu se začíná hovořit o tom mezi stranami demobloku o zrušení přímé volby prezidenta. Jim totiž vadí, že si občané volí pro národní kádry. A oni zjišťují, že když budou každé lidové volby budou volit prezidenta, tak že zkrátka se jim nebude dařit dosazovat na Pražský hrad dosazené a zvolené loutky.
loutky, jako byl třeba Václav Havel. To se jim zkrátka nebude dařit. Takže z tohoto důvodu oni chtějí zrušit přímou volbu. Já si myslím, že je to jenom pěkná ukázka toho, jak se jednotlivé strany takzvaně odkopávají, jak se odháčkovávají a jak je najednou vidět, na jaké straně stojí, za koho kopají. To znamená, nad ODS-kou vidíte dva zaklidněné trojuhelníky do sebe a pěkně si vrní. Tím je to dané. Samozřejmě to je likvidace národního státu. To je naprosto jednoznačné. Já doufám, že tady není nikdo, kdo by volil ODS. Takže mě to nepřekvapuje a každopádně je to zajímavé. Je to zajímavý poznatek a myslím si, že i voliči ODS by se měli asi nad sebou zamyslet. Já bych jim připomněl, že volba prezidenta probíhá třeba i na Ukrajině, takže pokud bychom měli zrušit volbu prezidenta, tak budeme ještě méně kompetentnější, než jsou na Ukrajině. Jo, jenom tak mimochodem. Tak půjdeme do dalšího posluchače. Tak já vás, ano, s tebe vysílání, můžete mluvit. OK, takže já mám taky dva krátké dotazy. Jeden, myslím, že už nějaký první posluchač tam nakousnul, zajímá mě ohledně americké alternativy. Pan VK zmínil Alexe Jonesa a tuším, že myslím, že to bylo, když byla inaugurace prezidenta Trumpa, tak bylo video, které už teď na YouTube není, kdy Alex Jones tancoval chasidský tanec s příznivcema Chabad Lubavě, čili podporovatele Trumpa. Dál, ještě můžu pokračovat a potom ještě samozřejmě taky osoba. Ano, zkuste to zrychlit, ale můžete, půjdete. Jasně. Takže ještě dva další, Milo Janopoulos a Ben Shapiro, etničtí Židé. Tak to je jedna otázka. A druhá otázka, mě zajímá německá alternativa. Vím, že pár nějakých blogerů mají na YouTube kanály, třeba nějaký Tim Kellner. Podíl to nemá zabanovaný, kritizuje migrační politiku Německa a tak dále. Takže tady to jsou takový dva dotazy, které mě zajímají. Prostě alternativa americká a německá. Máte na mysli, do jaké míry je cinknutá, ano? No mě takhle zajímá, takhle, cinknutá, tak prostě myslím toho Jonesa a u ty německý tam nevím vůbec nic, teda jako to. No. Dobře, děkuji. Nevím vůbec nic. Tak dobře, děkujeme, mějte se hezky, naschledanou. Díky, naschledanou. No, já bych tomu chtěl říct, že opravdu tady není čas jako mluvit nebo hodnotit prostě, já nevím, německou alternativu, která do značné míry v mnoha případech je hodně, a řekněme, jak bychom to řekli, profilovaná názorově do, řekněme, odporu proti migraci, to je jednoznačné, ale je tam příliš mnoho, řekněme, věcí, které mají hodně blízko k tomu, řekněme, předválečnému nacionalismu. Což mi teda vadí, protože číst si třeba na blogu, já tomu nebudu ani dělat radši reklamu, protože to zase by někdo se ztratil nějakou představu o tom, co je všechno možné a ještě bych řekl, že něco propaguju, ale každopádně ve chvíli, kdy čtete, že by měly být zrušeny prostě Benešovy dekrety, protože mnoho Čechů si nedokáže vládnout a bylo by jim daleko lépe s německým vedením a vidíte tam reakce od některých prostě lidí, takzvaných Čechů, kteří prostě tady v Německu najednou jako ztrácí prostě své češství a jako jsou víc německý než Němci, nebo víc nacističtí než nacisté. Nevím, jak bych to měl nazvat. Asi jako si dokážete představit, že ty procesy, které probíhají v AFD, v bavorské AFD, jsou jenom špička ledovce, prosím vás. Špička. To znamená, představa, že bude alternativa německá být progresivní ve vztahu ke zlepšování vztahu s českým národem je naprosto iluzorní, protože i tady německá alternativa razí hlavně obnovování svých, řekněme, historických tradic. Před rokem 45 zejména. Takže to jako je
proces, který já opravdu jako nehodlám nějak podporovat. No a co se týče americké alternativy, to je v podstatě to, o čem jsem hovořil v závěru druhé hodiny. Satanova synagoga má svůj plán. Na jedné straně dole pod ní chasidé, na druhé straně chazaři. V této válce se nežidé staví jako vojáci do munduru vojenských stavů a bojují buď pod halachou, nebo bojují pod zástěrou. Bojují tedy buď na straně Izraele, nebo proti Izraeli. Takhle jednoduše by se to dalo nastavit a z tohoto důvodu i ty objektivní procesy, které probíhají napříč, že řekněme, některými světovými procesy, mezi ty objektivní procesy jsou, můžeme zařadit naprosto jednoznačné změny klimatu. A záměrně neříkám oteplování, protože ty změny na celé planetě někde se projevují oteplením, ale jinde zase ochlazením. Jinde, někde je sucho a někde zase prší, jako když protrhnete prostě přehradu. Takže změny klimatu, to je správný výraz. Změny klimatu. No a ty změny vždycky jsou jakoby dotaženy do extrému. To znamená, někde je víc sucho, než by mělo být, a někde prší víc, než by mělo pršet. A to je objektivní proces, který můžeme říct, že není součástí nějakého konceptu, i když, pozor, zase to není jednoduché, chemtrailing, ovlivňování, takzvaný geoinženýrský proces, je konceptuálním procesem. Je to koncept na snížení záření a vlastně dopadajícího záření na povrch planety s katastrofálními dopady na spodní vody, co jde nahoru, musí dolů, to znamená ty chemické látky a tak dále, které se rozstřikují do oblaku a nad oblaky hlavně, to je tragédie. Každopádně alternativa i v Americe je součástí války mezi Židy a Židy. Pán se ptal, jestli něco podobného, předchozí pán, něco podobného jako Aeronet. Jak vidíte, my pojmenováváme obě strany a já říkám pořád dokola, že alternativa si musí dát pozor, aby se nestala nástrojem jedné z těchto válečných stran. Ve chvíli, kdy se postavíte na jednu stranu v této válce mezi Ž a Ž, tak se stáváte v podstatě vazalem a končíte de facto jako zbytná jednotka v plánu vyšších procesů řízení. Tomu se musí, každá alternativa se tomu musí vyhnout. To znamená, my musíme umět ty procesy popsat, musíme je umět ukázat, ale nesmíme se nechat zatáhnout do války mezi Židy a Židy. To by bylo pro každou poctivou alternativu naprosto likvidující a zničující. Tak, máme dalšího volajícího. Tak prosím, položte otázku. Dobrý večer, posluchač 1965 východní Čechy. Zdraví vás všechny tři a mám dotaz pro pana VK. V jednom z minulých pořadů jste mluvil o komunikaci pana Junckera přes projektor se syndikátem. Chci se zeptat, bude tato komunikace dál probíhat po nástupu Ursuly von Leyen a co lze v tomto směru očekávat? Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Děkujeme. No, já děkuju, no, samozřejmě, že bude pokračovat, nejenom, že bude pokračovat, a pokračuje nepřetržitě. Pokud se díváte na to, jakým způsobem je odstavována Angela Merkel, která má nezadržitelné třesy, no samozřejmě, tak když se často připojujete na projektor, tak to má potom své důsledky. Naprosto jisté. Já nevím, jak často budou připojovat Uršulu, ale pokud tam bude trávit tolik hodin, kolik tam jako údajně trávila Angela, no tak já nevím. Možná dopadne někdy podobně, ale no samozřejmě, že lékaři, že prý neví, že co by to mohlo být, ona už teď dokonce sedí. Možná jste viděli, že když ona má teď různé ty vojenské přehlídky, tak oni už jí dávají na židli. Už sedí na židli Angela. No, takže to je jako já jako nikdo ji asi u nás na alternativě prostě nemiluje, ale v téhle věci jako no asi to přehnala. No, zkrátka. Nemůžu říct, že by mě jí bylo líto, ale každopádně to ona, co všechno teď vlastně uvidí, že bude mít narušený filtry a vidění,
bude samozřejmě přístupná i pro některé entity, které se budou moci na ní napojit samozřejmě. V téhle chvíli už ano. Protože ty filtry se jí už potom zpátky nezaklopnou. Jo, nevrátí se do původní polohy, aby... Je to, víte, znovu můžeme použít příměr. Něco podobného jsou brýle, ale je to jenom vzdáleně. Nemá to s tím nic společného, ale velmi vzdáleně. To funguje podobně jako brýle pro virtuální realitu. Pokud víte, co to je, znamená, jsou to například brýle Oculus Rift nebo HTC Vive nebo teď populární Valve Index od společnosti Steam. To jsou zkrátka brýle na virtuální realitu, je to připojený k počítači a přímo do očí jsou vám promítány vlastně naučná videa, nebo hlavně hry teda pro děti, že jo, tohleto. A ten projektor vlastně funguje jako podobně, ovšem není to promítaný do očí, ale přímo do mozku. Nejde to přes oči, ale přímo přes mozek. No, to je vyšší level. To je, a díky tomu vlastně vy vidíte tu realitu, jako by byla reálna. Jo, takhle. Každopádně ten zážitek i přes ty obyčejné 3D brýle je velice intenzivní. Kdo je v těch brýlích poprvé, tak je úplně v šoku, protože je úplně v jiné realitě. A pokud to přežene, pokud zůstanete v těch brýlích třeba 2 hodiny nebo 3 hodiny a potom si ty brýle sem dáte, tak najednou začnete mít zvláštní pocity, že nejste ve vlastním těle. Konec konců, to je ten problém toho mojeho kolegy. On má syna. Já už jsem o tom možná hovořil. Jasně, ale mám telefon veka, jako to je hrozně dlouhý. Jako, já vím, já to jenom dokončím, že... Jako třeba ten Neuralink, jak měl Elon Musk, ten Neuralink. Ano. Jenom chci říct, že ten jeho syn stále má ty problémy, no a teď už vlastně, teď přes prázdniny, zase, on byl zase v ústavu. Jo? Znova. A to už, to je tragédie. No, on totiž pořád, jemu se to zhoršuje a teď on říkal, že on prostě vidí jako věci, které by neměl vidět, že má halucinace, že to ještě v lednu, v leden, únor, březen, že to jenom měl pocit, že není ve vlastním těle, že ruce, že mu připadá, že je avatar, že jakoby má tělo před sebou, lehce před sebou a že jako ovládá na dálku své tělo jako avatar. Jo, a že jako, že není jako zpátky ve svém těle, takový, že má pocit. No, tak doktoři neví, co s tím a no, to je tragédie, samozřejmě, rodina. No, bohužel, to je přesně to, že mozek na to není koncipovaný a některý člověk, zkrátka, ani ty obyčejné brýle, které jinak jsou jako bezpečné, tak nerozdejchá, takzvaně, nerozchodí to. Když je v tom dlouho, nedokáže se vrátit zpátky. No a proč, z jakého důvodu tyhle ty procesy nastávají? No protože v mozku dojde k přepnutí některých filtrů. A ty filtry vám začnou ukazovat něco, co by vlastně mozek vám neměl vůbec dovolit, abyste vnímali, nebo začali vnímat. Bylo by to na dlouhou diskuzi, nemáme na to čas, musíme dát prostor dalším volejci. Ano, já jsem ještě možná, bude na to někdy čas, třeba příští pořad Elon Musk představil právě ten neuronový implantát do mozku přímo, Neuralink a tak dále, ale to je zase jedno velké téma, dáme prostor dalšímu posluchači. Tak nemáme volající, ale máme SMS-kový dotaz. Dobrý den, měl bych otázku na pana VK. Jak se dá vnímat po sprejování Karlova mostu? Má to být i nějaký vzkaz nám, potažmo světu či Evropě? Já to vnímám, že jsme světu opět ukázali, že si u nás necháme líbit prakticky vše a že nám nevadí si nechat sáhnout prakticky i na rodinu a stále budeme poslušní členové Evropské unie. Ale co ty otočené kříže, tajný vzkaz? A ti Němci jsou jen najmutí lidé, kteří měli vzkaz předat? Předem díky, posluchač z Humpolce. No, to je, děkuji za dotaz. Já teda nevím o žádných obrácených křížích, to jsem nezaregistroval. Ty jsi zaregistroval, Vítku? Ne, já vím, že byl posprejovaný Karlův most, že to byli Němci. O tom mostě, ano, ano. O tom mostě, ale ten kříže nevím, taky nevím. O křížích nevím vůbec nic. A co se týče teda toho mostu, to jsem zaregistroval, že nějaký český dobrodinec ten nápis prý smazal v noci dobrovolně, ne dobrovolně, z vlastní iniciativy, že prý se na to už nemohl dívat. A má z toho teď nějaké popotahovačky, protože de facto
někomu sebral peníze. No proč? No protože, dámy a pánové, magistrát nasmlouval na odstranění toho graffiti firmu, která si naplánovala 3měsíční práci a že to naúčtuje magistrátu, že z toho bude vývar. 3 měsíce budou odstraňovat jeden nápis. No a tenhle ten dobrák jim to odstranil za 2 hodiny vapkou a firma přišla si o kolik, já nevím, 40 tisíc korun nebo 400 tisíc korun. Teď nevím, teď jsem, myslím, že 400 tisíc dokonce. Bude to 400, protože tyhle ty ceny jsou obrovský, no. Oni si to nasadili, protože je to památka, že jo, tak to taky okecali. Takže ano, 400 tisíc, já vím, že to takhle bylo. A zkrátka teď jak ho budou žalovat, protože jim sebral práci, sebral jim peníze. To je, chápete? No, to je ten aktivismus. Víte, tomuhle se říká takovým tím nepěkným slovem aktivní blbec. Jo, že on myslí, že udělá dobře. On to myslí dobře, samozřejmě, já to nespochybnuju. Jenže on si neuvědomuje, že tím sebere práci nějaký firmě, která na tom chtěla mít vejvar. A ty lidi, kteří to měli dělat, tak nedostanou zaplaceno a nebudou mít výplatu. A to už zase třeba tak vtipný není. Jako jo. No, někdo, kdo měl dostat zaplaceno, nedostane zaplaceno. Ale jasně, ale tak to je jako kdyby si litoval, to jsou pijavice. Jinou otázku, já chci říct prostě, abyste se na to podívali z pohledu té firmy. Vy máte dohodnutý nějaký kšeft, jo, to je jedno. A oni to tam budou někde pitlat prostě nějakýma prostě paličkama, něco prostě nějakýma štětečkama, budou to dělat prostě 3 měsíce, mají za to dostat zaplaceno a mají to dohodnutý jako kšeft. Ale přijde nějaký aktivista a on vám to udělá prostě za 2 hodiny a to ostříká. Tady to. No jo, ale pozor, dámy a pánové. Oni, a to jsem právě četl na Lidovkách, oni mají s magistrátem už podepsanou smlouvu. A magistrát jim bude muset ty peníze zaplatit. Protože dílo je odvedeno, ale udělal to někdo jiný. Magistrát teď zaplatí ty peníze, když je smlouva podepsaná. Chápete? To je otázka. Takže já jenom říkám, že prostě, že Praha, prostě okolo Karlova mostu je spousta prostě hipstrů tam chodí a nějaký hipster tam jde a vezme prostě vapku a prostě jako stachanovec prostě řekne raz, dva, tři a bude hotovo a odvede práci. No já vám řeknu jinou věc. A to ještě tenkrát, když jsem byl v Americe, tak něco podobného jsem zažil, když měl kolega stavební firmu a oni vlastně dělali framing, to je stavba, nebo to jsou takové ty dřevěné baráky, ty kostry se dělají a vlastně měli dělat vlastně drywall, nebo ty sádrokartony nastřelovat a oni to jako zkrátka měli rozpočítat. No a nedělali to zrovna moc rychle a majitel, investor se na to nemohl dívat a o víkendu, když vlastně oni jako měli free, prostě měli prostě offa, jo, měli prostě volno, tak si to vlastně dodělali, vlastně jedno patro si dodělali sami a nastříleli si prostě sádrokarto prostě a tady to. No a skončilo to u soudu, protože on jim sebral práci v rozporu s podepsanou smlouvou. No a nakonec to dopadlo tak, že ještě vlastně ten zadavatel té stavby, ten investor musel jim platit pokutu a i soudní náklad. Takže sebrat někomu práci, která je zasmluvněná, je trestný jak v Americe, tak předpokládám i v České republice. To nemá nic společného s nějakým dobroděním, to je součást smlouvy. Jo, někomu jste sebrali práci. A to je jedno, jestli ta práce, jestli byla správně oceněná, nebo takhle. To si dovedete představit, že na magistrátu tam jsou obrovský čachry, tam jedou peníze, zakázky mezi kamarádama a tak dále, a tak dále. Ale každopádně tím, že někdo je takovýhle aktivista, tak si prostě může zadělat na opravdu velké problémy. Takže dáme to dalšímu volajícím. Máme poslední telefon máme před 10. hodinou. Tak máme ještě jednoho volajícího, tak pojďme. Jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer.
Dobrý večer, tady je Alena. Já vás všechny zdravím a jinak bych chtěla jenom upřesnit tady k tomu pánovi, který vyčistil ten Karlův most, tak jsem viděla přímo s ním rozhovor. On v podstatě je firma, která to teda profesionálně dělá a říkal, že už nemohl čekat v podstatě, protože když se ty barvy by zapily do toho kamene, tak už je to potom velmi těžko odstranitelný. Tak to je jenom pro upřesnění. A v podstatě bych se chtěla zeptat, co si pan VK myslí o probíhajících makabejských hrách v Budapešti. Bylo to teda prezentované jako v podstatě hry sportovní o židovské sounáležitosti. Tak děkuju za odpověď a budu poslouchat. Díky, nashledanou. Nashledanou. Já děkuju za dotaz. Ještě k tomu zasknutí. No samozřejmě, to bylo v plánu, protože ono, když to zaskne, tak je s ním více práce a následně na to margo je možné naúčtovat těch 400 tisíc. To je všechno promyšlené, to mě vůbec nepřekvapuje, to je zkrátka klasika. No, ale co se týče těch makabejských her, tak no ano, samozřejmě, tak co to jsou makabejské hry? No tak oslava židovství, no a propagace v podstatě jakýchsi, jiných sportovně politických vztahů mezi Maďarskem a Izraelem. No a koho jsme viděli teď nedávno, že přijel na návštěvu do Budapešti? No Benjamin Netanyahu. No a kde si dali dostaveníčko z novináři? No na židovském hřbitově v Budapešti. Tam položili květy a nějaká vzpomínková akce tam byla, že jako kvůli holokaustu, ano, odsuny židů za druhé světové války z Maďarska, tak tam byla nějaká vzpomínková akce, oni se potkali na židovském hřbitově a jakoby vyslali světu teda ten signál. No a tam právě padla ta informace, kdy vlastně Benjamin Netanyahu přijel a řešil s Orbánem vlastně tu možnost přesunu maďarské ambasády z Tel Avivu taky opět do Jeruzaléma. Chápete? To je ten proces, kdy přesunem ambasády do Jeruzaléma dá konkrétní stát, jako je Maďarsko, nebo Česko, nebo jiná země, najevo, že uznává to město hlavním městem dané hostitelské země. A to je ten důvod, o co jde samozřejmě židům. To znamená, aby celý svět uznal Jeruzalém jako hlavní město svatého Izraela. To je ten hlavní cíl. No. A opět, je to důkaz vlastně o tom, jak se rozdělují pozice. To znamená, na jedné straně jsou bojovníci, řekněme, proti Izraeli, na straně Iránu, na straně, řekněme, onoho globalistického sionistického kaganátu, to znamená s cílem likvidace Izraele, no a nebo obětování, to je lepší říct, obětování Izraele, to je možná daleko lepší označení. A na straně druhé jsou chasičtí, to znamená židé s velkým, že, kteří naopak hledají mezi jednotlivými gojskými národy své, řekněme, ochotné vojáky, kteří se uvolí k takzvané halaše nebo složí halachu, slib ochrany Izraele u zdinářků a tím je to dané. V tom okamžiku oni se postavili na stranu židů s velkým ž a ochraňují a musí ochraňovat Izrael. Takže takhle bych to uzavřel a máme 2 minuty po 22. hodině, takže já bych to velmi plynule takhle uzavřel s tím, že se loučím s tebou Vítku i s tebou Petře. No a uslyšíme se opět příští týden v pátek po 19. hodině a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Doufám, že dnes večer se vám to líbilo, že jsme přinesli zajímavé informace, zajímavá témata, no a pokud si nás naladíte i za týden, budeme velice rádi. Takže pro tuto chvíli já vám přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojuju, přeju všem krásný zbytek večera, hezký víkend nadcházející. No a my se s vámi shledáme opět příští pátek po 19. hodině. Spoustu témat jsme dnes nestihli, například odvolání pana Staňka, Antonína Staňka a nominace jakéhosi neznámého ministra na ministerstvo kultury dočasného tedy a tak dále. Panem Milošem Zemanem na návrh Andrej
Andreje Babiše, potažmo Jana Hamáčka a tak dále. Prostě spoustu témat jsme nestihli, to nevadí. Ta situace se bude samozřejmě vyvíjet i příští týden, takže budeme přinášet nové aktualizované informace. Takže přeju hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Poslouchali jste pořad s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz panem VK a příští pátek se opět těšíme na slyšenou. Já také každé pondělí a středu od 19 hodin taky. Takže Petře, moc děkuji ještě vám, milí posluchači, za to, že nás ladíte, že nás posloucháte a že nás doporučujete a sdílíte dál. Takže hezký večer a díky. Vítku i pane VK, mějte krásný večer, krásný týden do toho příštího pořadu a vám všem, kteří jste volali, telefonovali tedy a psali, vám děkuji a co jste poslouchali, tak vám také. Takže nezapomeňte na Svobodném vysílači opět za týden pan VK a Vítek. Hezký, krásný večer.